bude Ondra Kopierský jednou miliardář. Já, já, si myslím, že už si se dá jako být miliardář, jo? to asi jako v pohodě, ale ono to stojí strašně moc úsilí. Na jakých číslech si dneska? Všichni se na to ptají. To je to cena, a je to mezi náma. Já, mezi náma plus 10 000 lidí, že se na to podívám. <laughs> kolik máš dneska SROček? Já si myslím, že tak pět. Pět nebo šest. Ale já taky nevím dneska kolik... <laughs> Takže šest lidem za tři roky. Tak čau bojovníci, vítám vás u dalšího dílu vašeho oblíbeného podcastu Juraj Suteris Show. Dneska tady mám pro vás opravdu speciálního hosta, kterého mnozí z vás jistě velmi dobře znáte a tím je investor a finanční youtuber Ondra Kovilský. Ondro, čau. Ahoj, ahoj Juraj, děkuji za pozvání. A super, já jsem moc rád, že si přijal pozvání, protože ono dneska a YouTube vlastně a investiční celebrity není úplně jednoduchý pozvat do podcastu, takže si toho moc cením. <laughs> okay, OK, jo, já děkuji za pozvání. Já když se dívám na tvůj Instagram, na tvý storyčka, tak ty seš extrémně zanéprázdněný. Pracuji dost. Pracuješ dost, jasně. Je to od rána do večera. Jak se třeba když dáme nějakou jako paralelu, tak jak se změnil tvůj život před těma třemi, čtyřmi lety, kdy jsi pracoval jako mm. právník nebo jsi studoval? Mm, pracoval jsem dva roky jako právník. No a když vezmeš jako tu situaci, ve které jsi dneska, když, jako, když dáš svůj jako schedule? <laughs> Je to určitě víc pracu teďka víc. Já jsem, já jsem začínal na juniorních pozicích, že jo, já jsem vystudoval práva, šel jsem na juniorní pozici jako právník, takže ono se to možná těžko velmi jako srovnává. Určitě třeba zkušenější advokáti to můžou mít zase jinak, než jsem měl, než jsem měl já, když jsem začínal, ale určitě je to pro mě jako, nebo je to teďka mnohem náročnější, než to, než to bylo jako zaměstnanec, to stoprocentně. Jo, i, vzhledem k tomu, že jako podnikatel si člověk dělá ten svůj rozvrh sám, že jo. Takže kolik si toho člověk naloží, takže proto já se ani nemůžu stěžovat, protože já to dělám všechno dobrovolně. Děláš to, to dobrovolně? Já to všechno. nikdo mě to nenutí, uh, všechno dělám dobrovolně volně, takže nemůže si člověk stěžovat, že toho má hodně, když si to hodně nakládá. Mm -hmm. to, tomu, tomu, rozumím. Uh, když bysme se podělali na nějaký tvůj jako typický den přes uh, jako pondělí až pátek, kdy my to už tak jako rozdělíme, tak uh, jak to máš složený? Já si myslím, že těch dnů je spíše typických více, že uh, je třeba pondělí většinou uh, věnou klientům, konzultacím, různým schůzkám a posouvám třeba naše jakoby další projekty úterý, což bude dneska nahráme, uh, co bude dneska v podstatě, hmm. tak věnou většinou uh, patronům, Jo, že nějaké odpovídání na dotazy, dělám si nějaké, nějaký obsah právě pro patrony, jo, té komunitě věnu, té komunitě čas. To samé dělám s půlkou jakoby i středy, taky patron, a třeba čtvrtek už věnuju YouTube zpátkem. Jo, takže je to víceméně takové rozdělené. A mezi tím samozřejmě člověk uh, sleduje ten trh, investuje a tak dále. Takže to je samozřejmě vždycky se prolíná, jo, že člověk sleduje, co se děje na trhu, analyzuje akcie, protože já jsem spíše akciový, ty mm. spíše ty nemovitosti a tak dále. Ale, ale, tak, no. Takže. Je těžký analyzovat vlastně ten akciový trh? Pro mě to je jako velký jako otazník. Já se v tom vlastně jako nevyznám. Uh, Vím, že bych tam asi měl dát nějaké peníze, ale prostě pro mě to nejsou ty fyzické cihly. Jo. Jak bys mě třeba to prodal? Já si myslím, že každé má prostě do, do, čeho, já nejsem jakoby ten typ člověka, co by řekl, jo, měl by všechno mít v akcích, všechno, mm. nebo ani bych neřekl, že všechno by člověk měl být v nemovitostech. Já si myslím, že to je prostě různá tři, třída aktiv, je to na rozdíl třeba od nemovitostí daleko více likvidnější, celé portfolio můžeš během jako minuty zlikvidnit, ať byť má třeba 100 milionů korun, mají půl miliardy, to je úplně fuk. Nebo zlikvidovat jako v kryptu. A nebo zlikvidovat. No. <laughs> A to je něco, něco jiného. No. Když člověk něčemu nerozumí, mm. tříma, investicím jako speciálně, tak likvidovat může úplně ve všem. Mm -hmm. To věřím i v jak může jako zlikvidovat svůj majetek, když neví, co děláš. Mm -hmm. jo? To je zajímavá úvaha. Já vlastně jako neznám moc nikoho, kdo by uh, prodělal v, investi mm -hmm. uh, v investici do nemovitostí, když beru jako takového toho běžného privátního investora. Samozřejmě, když jsou to developeři, tak tam, tam je to jako složitější jako proces, takže, takže tak. Uh, ty vlastně podle Forbesu si byl vyhlášený mezi dvacítkou nejvíce vydělávajících youtuberů v Česku. No, oni dělají desítku, dělají desítku. první desítku, že v první desítce jsem takhle. No. Par, pardon, Do, a... okay, okay. tak první desítce. A co to pro, pro tebe znamená být jako mezi prvníma? Mm, pro mě to určitě znamená nějaký milník. Já jsem vždycky ve Forbesu chtěl být, už když jsem byl mladší, měl jsem to jakoby vždycky v té hlavě nikomu jsem to neříkal, ale měl jsem to vždycky v hlavě, takže pro mě to je určitě nějaký milník, možná trošku splněný sen, ale jak toho člověk dosáhne, tak samozřejmě to pro něj ztratí ten význam, to tak vždycky. Jo, takže určitě to je super, no a, ale cíl je tam být i příští rok a je cíl být určitě výš. Kdo je vlastně nejvíc vydělečnějším youtuberem v Česku? Hmm, byl to Fizi, točí vlastně videa pro děti. Já jsem viděl některé ty videa, hmm. jako on, já mám čtyřletýho syna a vlastně jako díval se na něco hmm. a to je masakr. Nazdar, kluci! Jo, tak co jo, tady? Jako je to zajímavé, jako Tonina, jako a uh, jako funguje to? Jo, to je optimalizované pro ty děti, já si myslím, že fyzikální takový není, to je, mm, to je, to je mm, biznis. A na, na těch úrovních, co se jakoby pohybuje třeba ta první dvacítka nebo tak, tak to vždycky to musí mít nějaký uh, uh, biznisový smysl, jo. To tam se jako člověk nedostane jenom tak, že by do toho netlačil. To mm, jako nejde. Mm, mm, Ti lidi jsou všichni, co tam jsou, tak jsou velmi jakoby schopní podnikatele, ať se na ně může veřejnost dívat, jak chce, tak v tom, co dělají, jsou velmi velmi dobří a jsou v 0,1% nejlepších, jako v tom, co dělají. Jo. Takže... Hmm. Ale A ten business model mají založený teda na nějakých jako spolupracích, merči a produktech? Vždycky to máš spíš na tom svém produktu. Jo, ty spolupráce nevynáší tolik, jako když prodáváš svůj vlastní produkt nebo službu. Jo, mě v životě ne, nevydělá tolik spolupráce s nějakou externí firmou, jako to, že mám svůj patron a mám k tomu další věci. Jo, ať už to jsou konzultace a tak dále. Jo, to, to nikdy, Tam se dostaneš na nějakou úroveň, ale firma ti nikdy nebude platit milion za jedno YouTube video. Jo, v České republice to nefunguje. Takhle. Já jsem slyšel, týšel, že mi to říkal Činek Stýblo z Viral Brother, to je kamarád. Uh -huh. a, takže jestli já jsem to teda neuvěřoval, ale mm -hmm. je to tak, že vlastně za milion views v Česku máš nějakých 5000 korun a v Americe to je padesát tisíc korun, protože je větší trh. No, je to možné, je to i podle toho níše. Mm -hmm. no, já si myslím, že České če če klíně tak může mít za tisíc korun, za tisíc zhlednutí korun, já mám třeba za tisíc zhlednutí 130 korun. Jo, mm -hmm. takže... Já je to tím, že jsem ten YouTube, ten můj níž, to znamená, v čem já točím je daleko více profitabilnější pro YouTube, takže on se pro mě se mnou více dělí, jako o více reklam. Protože na u mě prostě finanční společnosti nebo prostě lidi, co mají nějaký finanční produkt, jaký banky a tak dále. Což je zajímavější pro ten YouTube, protože ty lidi víc platí. Ty firmy. Mm -hmm, ne, mm -hmm. lidi, ty firmy víc platí, tím pádem YouTube je pod, vytvořený tak, že. Uh, Myslím si, že 55 právě dostává YouTube a 45 dává nám jako tvůrcům, jako z těch reklam, jako o množství. To znamená, když je zajímavější, profitabilnější tak se sebou více rozdělí. No a když jsme u toho, kolik platí YouTube, tak... A to není zajímavé, to pro nikoho není zajímavé, tyhle věci, to mi zaplatí stříhače, to je úplně jako absurdně nízká čísla v tom objemu, co třeba já dělám, nebo dělají ti, co vydělávají víc. To mm -hmm, jako mm -hmm. pár desítek tisíc, nižší desítky tisíc, co vydělá ten YouTube. Když si vezmeš toho prvního, což je teda Fezit, tak ten vydělává nějakých 23 za rok, něco jako hmm, 24, jako, 24, za rok, ty jsi tam měl kolik? 13, za, za půl. 13 a půl. Ale já jsem to měl bez DPAčka, jsem si, že se dává bez DPH, takže. to dali z DPH? A oni to všichni dělali z DPH. A, no. a na, na základě, základě čeho to měří? Jako, že pošleš učitní závěrky? Nebo... Mm nebo uh, ti pošlou mail, kolik vyděláváš, ty pošleš číslo. je to Je to nějaké účetní závěrky, ne, a já nevím, jestli se na to dívají, ale určitě nemusíš posílat. Mm. Možná se to nějakým způsobem kontrolují, ale ano, je to na základě nějaké důvěry a na základě nějakých předložených čísel, co dáváš. Takže já třeba nějaký, jestli nevím, jestli zrovna ti, co mají e-shopy, tak nějaké tržby ukazovali mm. z nějakého toho, mm -hmm. jo, já jsem něco z toho Patreonu taky posílal, takže plus minus, ale samozřejmě to není jako stoprocentně přesné. Mm -hmm. jo, a mě to, to 100%, je, záleží na tom člověku co řekne, jo, já jsem, nemám potřebu nějakým způsobem lhát nebo nafukovat či, ty čísla, takže u mě to sedí, ale jestli u každého to sedí, takhle nedokážu říct. Mm -hmm. A podle čeho oni to vlastně jako tě oslovuje, asi bude víc youtuberů, kteří vydělávají taky peníze, ne? Nebo myslíš, že tam musí být jako, musí mít sledovanost, ty mm. peníze a všechny ty jako konzistence, nebo... Mm, jo, Vším tak Oni, on, ono to jako jde vidět, kdo jako nějak se daří, je to na tom čísle, na těch YouTube, zároveň umědou vidět počty těch patronů třeba, jo, že člověk si dokáže lehce jako dopočítat plus minus nějakým způsobem, že můžu patřit mezi ty, které jsou lépe vydělávající na české scéně, jo, a, tak, no. A ale někteří určitě vydělávají podobné čísla, nechtějí se s Forbesem bavit, jo, jsou někteří, kteří prostě, je spoustu youtuberů, kteří vydělávají fakt krásné peníze, ale vlastně tváří se jako, že to mají non-profit skoro. Jo, mají to prostě... Mají spolupráce, business, no. business, business jim jako krásně jede, ale prostě jsou takový, že nerádi o tom mluví, což je jako, jako legitimní věc, no, a vlastně nechcou, vlastně, aby jejich diváci nějakým způsobem věděli, že na tom třeba profitují. No a třeba štístko a poupinka. to asi neznáte. Neznám. Ať <laughs> budeš mít uh, prvního prská, tak to, to budeš mít jiný YouTube najednou to se ti změní jako vyhledávání na uh, traktory a bagry. Mm. Ok. ale <laughs> to, na to má ještě čas. Takový vtípek pro diváky, který mají doma malý prsky, tak určitě, dětská produkce, tak, Takže to je, No, a... dě, na, na, dětech se v nejlépe vydělává, když to člověk jako vezme v rámci mediálního světa. Tam jako ti zahraničí, ti tvůrci, jako děti, které tvoří pro děti a zpravují jim to rodiče, tak to je neuvěřitelný byznys, třeba 9, 10, 11 milionů dolarů, třeba ti dobří tvůrci. Je to tak, no, třeba Vlad a neky. Uh, ty mají, taky nesnáš asi, ty to už jako vlastně překládají do všech jazyků hmm. a ty, ty videa mají třeba 250 milionů zhlédnutí, hmm. úplně, úplně jako přeplesko. Hmm. A A jsme právě se našli nějaký články o nich a hodnota jejich kanálů jsou pro 2 miliardy a uh, s tím, že kvůli sankcím na Rusko vlastně je uh, nějak penalizovali brutálně a oni se nějak začali soudit s YouTube. a pak to jako nakonec jim zase povolili, Úplný úplně masakr jako, mm -hmm. jako fakt jako, to už je ultra beznes, jo, takže to je hodně zajímavý. Příští rok budeš jednička? Mm. První trojku bych chtěl mít. Já si myslím, že asi, nevím, jestli zvládnu jedničku, ale první trojku bych rád, jo ale kolik si myslíš, že to pošoupneš? Nějaký předpoklad, když dáš i teda to, depko, mm, to dph mm, O 10 milionů. O 10, jo. A fizi bude určitě větší, že jo? Vejš. On, on, Oni všichni rostou. Všichni. Oni strašně všichni, všichni, rostou. všichni rostou. To je, ti lidi, kteří tam jsou, Takže chceme, jako jak znovu opaku, jsou extrémně schopní a všichni jsou dobří podnikatelé a všichni rostou. Mm. Budou všichni výš. Mm. Mm -hmm. Znamenala vlastně v tvoji kariéře něco ta, vlastně jako ten announcement od, od toho Forbesu? Myslím, že jsem šel více do mainstreamu, lidi mě možná, o, začali se mi možná ozývat nějací jakoby větší podnikatel a tak dále, možná jsem byl trošku bra, začít brát vážně a tak dále, profesionálněji, ale vlastně asi jako ne, ale bylo to určitě fajn. Jo. Člověk jde vidět. Hmm. Ono, ten Forus má nějakou vážnost, pořád asi, bo každý má samozřejmě na to jiný názor, ale pro mě to je důležité a pro spoustu lidí taky a hmm. jo, takže nějaký, nebyl to určitě žádný milník obrovský, hmm. ale je to fajn. Z každý to podnikatel, jen. ten kluk, co prostě čte ten pár že jo. A je to fajn. tom chce být. no. Určitě, jo. Já, já ho mám samozřejmě taky koupený, mám ho založený a i za 10 let, kdybych se na to rád podívám. Mm -hmm. jo, to je mm -hmm. prostě takhle. Mm -hmm. Jo, nice, nice, jsem moc pěkný. Já jsem se díval uh, ráno vlastně, než jsme se setkali, tak na tvůj uh, Patreon mm -hmm. a k dnešnímu dni, 10.10.2023, tam máš 4989 členů. Chtěl jsem se koupit členství a nejde to. Uh, je možné, že se to přes noc vyprodalo, no, protože tam je nějakým působ, způsobem omezený počet míst a teďka i spekulu. Uh, já to uměle vlastně trošičku ten patron snižu, protože ti lidi je to náročné manažovat. Můj dobře extrémní množství dotazů. Takže napíše třeba tisíc lidí prostě za týden. Ne, za týden ne, ale i, ta, i těch 150 je dost. Jo? A když musíš nějakým způsobem řešit jejich problémy, takže já nějakým způsobem to manažuju, že těch pět tisíc je pro mě, dá se to. Jo, dá se to ještě zvládat, ale třeba od tři tisíc lidí už to je jako, jde cítit, že každý, každá stavka už jako je velký jako zásah, takže já jednoduše někteří odcházejí. Přič, jak jak někteří, to myslíš, od tři, tisíc, tři tisíc, lidí. tisíc lidí? už to bylo dost citelné a bralo to hodně času, uh, ta zpráva té komunity. Zpráva. Fakt, hm. jakože už ta zpráva té komunity, to není je jako jednoduché se o tu komunitu určitě stará, je to práce jako každá jiná. A možná je to trošku jako jiný, jiný když má člověk podcast a tak dále, já vím, že ty nemáš třeba placenou komunitu, ale spousta podcastů hmm. má, tak je to trošku jiné, jo, člověk nám všeho, dobrá epizoda a tak dále a nemá k tomu další další jakoby otázky, jo? ale na mě opravdu lidi třeba s nějakými finančními problémy nebo rozhodnutí a tak dále a člověk se musí zamyslet a berou mě spíš jako takového kamaráda, který zná finance a zrádí, jako znají jeho názor. Hmm. no. A, no tak je takových lidí 150 týdně, tak to začíná být pak problém už, no. no. Časově, náročné. Tomu, tomu rozumím, no. Vydal by se stejnou cestou, jako ten YouTube, uh, placený Patreon, tak jako, tak jako se vydal, nebo bys udělal něco jinak? Udělal bych to jinak, už bych nešel na Patreon, protože ten si bere velký kat. Jo, ale v začátku dávalo smysl, protože já jsem byl jeden z těch, jeden z těch prvních, Takové placené komunity nebyl. Tak teď to má každý. Ale tam já už to dělám dlouho. Já jsem nezačal před půl rokem nebo rokem, já už tu mám skoro tři roky tu placenou komunitu a. Začal bych asi na svoji platformě, protože mm. si bere skoro 20% toho, to co člověk viděl jako mm. celkově. Mm. Což jako, dává smysl, ale kdybych měl svůj vlastní, svůj vlastní mm, software, tak to člověk prostě stlačí třeba na 5% a může mm. se to ještě vymazlit víc, protože z hlediska marketingu a tak dále by se s tím dalo spoustu jako dělat. Že by to mělo lepší marketingy a všechno. Že? No daleko, daleko lepší konverzi bych měl, než mám třeba teďka. Jo? Mm. Takže ty lidi a tak dále by byl větší, takže určitě bych nešel asi cestou už Patreonu, ale mm. šel bych jako. Cestou nějakým způsobem v svého softwaru. Ale jinak takhle mi to jako extrémně dává smysl, když je člověk stará tu komunitu a tak dále. Mm -hmm. Tak ten vozovkách pravid pravidelný příjem, je, je určitě má něco do sebe. Já jsem nikdy nechtěl prodávat třeba kurzy moc. Mm -hmm. jo, je, to, je to určitě mm -hmm. zase legitimní další způsob. Ale člověk musí jako neustále prodávat nové a nové, aby měl ten, tak, ten no. měsíc takhle. A já v podstatě, mně se teďka stačí starat jenom o ty stávající, mm -hmm. jo, a vlastně ani kdyby jsem nepřidával další, tak vlastně jsem úplně v pohodě s tím. Teď je tam za te nějakých 600 něco. 817. myslím. 800, a když jsem se díval před půl rokem, tak bylo za 120, nebo za 600, nebo 250 nebo no, něco No něco kolem takže teď pro každého novýho je to 650. Tak a staří platí pořád stejnou cenu. Já tam mám třeba 2000 lidí, kteří mm. platí pořád třeba 150 Kč mm. z té začátečnické, nebo začáteční ceny. Mm. Jo, A to je docela legitimní, protože jak to bylo z začátku, tak ti lidi tam přišli a tam ten obsah nebyl. Já jsem to začal prostě vytvářet postupně. Mm. Jo. Když Super. prodáváš nějaký kurz, tak samozřejmě už ten kurz prodáváš víceméně a je to finální produkt a to nebyl finální produkt a ty příspěvky nebyly na, v takové kvalitě, jako jsou teďka mm. a teďka už tam je vytvořený za tu cenu opravdu jako, cel, jako, tolik informací a že je to více, než bych si kupoval nějaký kurz za 20 tisíc lidí. Jo, ono to je, jo, no to je docela, do, doslova i rozděleno do sekcí. Jako, když začínáš, podívej se na tyhle videa, si středně pokročili, podívej se tohle, přečí si tohle, už si pokročili, podívej se na to, takže tam to obsahuje opravdu teďka už hodně. Takže samozřejmě s tím šla i cena, ale zároveň to bylo i obrovská poptávka. Jo? Mm -hmm. Tam bylo o tom, že mě se přidávalo třeba za měsíc 900 lidí tři měsíce v kuse, a mm -hmm. šlo to extrémně jako vidět, takže jednoduše to už jako pak, samozřejmě, když je obrovská poptávka, mm -hmm. tak zvýšíš cenu a trošku to katneš, jo? protože mm -hmm. chceš to udělat jako v, trošku jako v zboží v úvozovkách luxusnější. OK. Uh, na jakých číslech jsi dneska z Patreonu? Já když jsem viděl podcast vlastně od Juraje, tak jsem si říkal, ty vole, tohle je přesně pro mě. Ten drive, ty emoce v tom, to, že dělají něco, co tady nikdo jiný neumí. Konečně jste vydělal, máte milion, na Je to o tvrdých datech ukazujeme reálné případy, tabulky. Portfolia, investovaný, uzavřený obchody, prodeje. Já první fázi. Nejvíc mě zaujalo vlastně to, jak Maxim sdílí ty své zkušenosti, že nám vypráví opravdu, jak ty věci fungují. Normálně borec, dobrý den. Ale to, No, jste říkali už že to můžeme udívat, ale Je to o tom, být fakt jako hodně kreativní. Pouštíme vlastně záznamy telefonů, jak jednáme se spoluvlastníky. Mě by se překvapila ta otevřenost Maxe a Juraje a líbí se mi ten ucelený systém, který Max vymyslel. Cítím, že jsem na začátku něčeho velkého. Mají v tom prostě zkušenosti, ale zároveň furt jsou kreativní. Odpovím na jakoukoliv otázku. Jsou tam věci, které se opravdu nedozvíte. A jaký je ten váš argument s ním jako domluvit? Nebo proč, proč oni z vás? Dozvěděl, On za kolik si za to zapatil je to už trošičku vyšší dívčí. Většinou ty věci jsou relevantní pro celou skupinu, když se někdo na něco zeptá. A vrátí se tu celá investice plus ještě nějaký systém. Hele, no, je to. Ale já se domluvím vždycky s každým těch Až. Každý ten společník je úplně jiný. Jestli nad tím uvažujete, běžte do toho. Má to za mě jako obrovský potenciál a už jenom to, že ten krok učiníte, vás určitě posune. Investujte do sebe. Jo, ne, já, já nechám, já vždycky už teď, já už teď všichni se na to ptají. No a já říkám jest. všichni. To je to cena, a je to jen mezi náma. Já, mezi náma plus 10 tisíc lidí, kteří se na to podívají. A ne, ne, já říkám, teďka už budu říkat, že já se lidi podívají v červenci do Forbesu, ať se nechají předchvapit, jak to bude. Ale je to přes milion. Myslíš v červenci příští rok? Jo, jo, oni to dělají v červenci příští rok, oni to dají každý. No tak věc. to je jasný, že to je přes milion, ne? Jo, jo, je to přes milion. Takže milion a půl? Méně. Milion něco třixte. mezi tím. Ne, tak, něco kolem toho. Milion no, 250. Něco kolem toho milionu a půl. Jo, jo, to je pěkný, to je pěkný. Uh, to jsou hodně pěkné čísla, no. Kam to chceš posunout? No to pořád roste, pořád. Já jsem si myslel, že už to fakt jako skončí na pětinové částce, než to je teďka. Já, já nemám v tom cíl. Prostě to roste nějakým způsobem třeba, 14 měsíců už kuse jsem neměl jakoby horší měsíc než ten předchozí, že to fakt jako prostě ta komunita není v tom cíl, jo, teďka už to pro mě asi jakoby není důležité, to spíš ten progres a tu hru hrát prostě celkově na vyšších úrovních, jo, není to už o těch číslech vůbec, ne, to už, už dávno, ne? hmm. to není důležité. Tomu, tomu rozumím, a uděláš někdy stopku pro lidi? Jakože řekneš hmm. Patreon je plnej, já si myslím, že to nechám jednou pomalu umřít. Jakože to prostě opustím za pár let a už to prostě tam bude všechno a nebudu vědět o čem a budu mít prostě něco jiného vozovká na práci a bude to pomaličku jako umírat. Ty lidi budou pomaličku odcházet. A no a neudělám stopku, asi to ne. Zase... To, nemá, to nemá smysl udělat stopku, protože ten obsah tam vždycky už zůstane a bude vždycky dobrý. Mm -hmm. ti lidi, kdyby se přidali za 10 let, tak tam ty videa jsou vytvořené tak, že budou dávat smysl za 10 let. Některé, většina ano, některé ne, ale většina ano. Takže i pro ty lidi, co se přidají za 10 let, to bude hodnotné z hlediska investování do akcí a nějaké finanční gramotnosti a tak dále, že to nemá jako smysl uzavírat pro ty lidi. Mm -hmm. jo, že kdo se bude chtít přidat, to bude vždycky mít smysl, ale je možná, že jednou prostě mi to přestane dávat biznisový smysl tomu věnovat tolik času a tolik energie a radši budu věnovat něco jiného, protože mi to prostě přijde v mojí fázi života lepší a Prostě jo, nebudu to už tak jako cítit. Mm -hmm. Protože ty peníze už nejsou úplně jakoby primární motor. Teďka už, už ne. Nejsou? Mm -hmm. Nejsou vyšší cíle, vyšší, vyšší mm. a, jako touhy. Jo, asi to prostě hrát. Já teď už to beru fakt jako tu hru a obecně mě jsem zjistil, že čím je člověk lepší v té hře, myslím my YouTube a podnikání a tak dále. A cokoliv, když je lidi více znají, tak se setkává s lepšími hráči a to mě baví ty rozhovory s něma mm -hmm. zakládání nějakých jako dalších projektů a tak dále. Takže já to beru jako by součást, no, ale už to už to není určité částky už to není, není potřeba, už člověk nepotřebuje víc. Mm -hmm. A kolik třeba utrácíš měsíčně? Já si myslím, jako když, když k toho nepočítám biznisové náklady, ty jsou samozřejmě mnohem vyšší, ale když nepočítám biznisové, tak to bude něco třeba přes 100 tisíc měsíčně, což jako na dobrý život stačí i tady v Praze. Mm -hmm. Jo, a do toho samozřejmě jsou biznisové náklady, tak jsme třeba přes čtvrt milionů, ještě i víc. Jo, ale... Takže YouTube a... Patreon tě stojí třeba 150 tisíc, všechna ta produkce. No, třeba tady jo. tohle část, no ale pak máme třeba Monery a to je software, který vyvíjíme. A tam Monery, tak... mhm. to neznam. jo, jo, to, teďka vybíjíme, jakoby portfolio tracker vybíjíme, kde si člověk zaklá... založí svoje aktiva a tak dále, mu to bude pěkně jako dávat do koláčů, měřit mu to, jestli bude muset platit. Jako dání. i nemovitosti nebo všechno? Do budoucna plánujeme i tohle, zatím to budou krypto akce, ale mhm. do budoucna budou i tohle, když tam pěkně jako dá celé svoje aktiva, a bude mu to nějakým způsobem měřit, jak na tom je a tak dále. Taková peněženka. Jako... Taková, dá se říct, jako... no. A i, i, i samozřejmě ať já si stojí hodně peněz a vývoj toho stojí mm -hmm. hodně peněz. Stojí ranec, no, to no stojí. takže to není jako všechno, ale ano, kdybychom brali jenom Patreon, YouTube a celá produkce, tak ano, jsme na tomhle, ale pak samozřejmě tam jsou další, další náklady, jo, spojené s podnikáním. Baví tě ještě tvorba? Mm, určitě mě baví méně, než když to bylo jako takový side hustle pro mě. Jo, jak jestli, já jsem to začal dělat při práci a samozřejmě a to je jako zase to je naprosto jako logické, protože člověk to dělá při práci a měl to jo jako tu vášeň a ten hlavní příjem měl jinde, jo, a teďka bohužel, nebo ne bohužel, já už teďka mám pět lidí na sobě, dá se říct trošičku jako závislých, nebo minimálně spolehají na ten příjem a tak dále, to je člověk musí v vozovkách živit je, musí nějakým způsobem platit sídlo firmy, jo, musí platit vývoj něco, tak prostě ano, je to více biznesová, to hmm. jako úplně normální, protože prostě se to rozhostlo a tak samozřejmě, že už to není prostě jenom nějaká vášena, člověk to dělá jenom pro radost, bohužel, to už, tak už to prostě je, to přerostlo v tohle. My jsme se bavili, vlastně jsme před podcastem byli na snídaně, takže jsme si dali jeden podcast před podcastem, <laughs> to bylo ale příjemný, příjemný, příjemný ráno. A já jsem ti říkal vlastně, že vydávám každý týden podcast a vlastně chci přidávat ještě. Jo. Co to tam má přidávat, že ještě do toho něco dáš? Jo? No, no, takový to, jako beru podcast, jako to, mm. co teď mám s tebou, jako to každý úterý 19.30 s novým hostem, skvělým. Ano. Uh, nějaký zajímavý obsah a do toho bych chtěl ještě jako třeba jednou ze 14 dní mít jako svoje, jako ahoj, tady Uraj, jsem youtuber, prostě mi skoro 40, ale yes. lidi mi typu 28. Ok. Okay. My to nevěříš. Uh, 28 bych <laughs> <tí netipoval>, ale... <laughs> Hele jo, to jsou hodně slušní, řeknu 28. <laughs> okay. Okay. Ne, jako to asi vždycky divím, takže uh, samozřejmě uh, to nikoho nezajímá. Takže kolik točíš vlastně obsahu týdně? Jako strašně moc, no to je jako už to vá, to várná, ten obsah, je to fakt hodně, no. Nebo pro mě to je hodně, je to minimálně jedno video nebo video jedno na YouTube, že jo? Pak tam je minimálně jeden nebo dva kusy obsahu na Patreon. A pak tam jsou krátké formáty ještě do toho, co se jako reelsy, jak reelská karouseli třeba na Instagram. Plus každý den se snažím dát storíčko, ještě. Jo, takže je, to, je toho poměrně, poměrně hodně. Ale ještě když se k tomu vrátím, pořád mě to samozřejmě baví, jak bych to nedělal. Jo, to, to je jasně, že tě to člověka baví. Já jsem jenom chtěl srovnat, že už toho, Není to pro něj taková ta vášně, jak to bylo předtím, ale mm -hmm. pořád mě to baví, abych to už nedělal. Já už bych v téhle fázi už bych asi nedělal věci, které fakt by mě vyloženě jako brali mentální energii a nic mi nedávaly. Mm -hmm. Pořád ta zpětná vazba a od lidí a pořád mě to jako naplňuje, tak to pořád dělám. Jo? Mm -hmm. Takže takže tak. Ok, mi tady připomíná vlastně... Jasně jako každý hledá občas motivaci. Jo? Nebo, nebo, nebo ne, ne motivace, ale spíš jako takovou, takovou chuť, jako takový ten drive, mm. občas, jako to člověk potřebuje nakopnout. A mě v tomhle strašně pomohlo, jestli znáš jo, sérii vlastně o Chicago Bulls na Netflixu, The Last Dance. Mm -hmm. Tak Michael Jordan tam vlastně mluví někde v, v pátém, šestém dílu já jsem ho viděl tak desetkrát. Milou basket a Michaela, že to je ne, to je Bůh. No a on tam vlastně mluví, že na každou sezónu hledá novou motivaci. Jo, a mě to vlastně pomohlo strašně v tom, že je normální na chvilku ztratit. Mm -hmm. jo, že, a on vlastně, jo, že pak je nějaký podnět, něco, co u někoho slyšíš, někdo do tebe šťouchne, rýpne, cokoliv prostě a dodá ti to tu energii na další tu sezonu. Vnímáš něco takového podobného u sebe? Jasně, stoprocentně. A taky jsem to začátku bral, že vůbec jako jsem si nepřijel nějakým způsobem ne, nebral k sobě, že jako vůbec je možná jako ztratit tu motivaci, ale později, jak člověk už podniká víc, tak jako trošku, trošku nabírá pořád ty vědomosti a poznává sám sebe, takže jsem taky jako nějakým způsobem, je to, že je to úplně normální, já jsem taky měl dvakrát, třikrát za ty poslední tři roky jako nějaké takové období, kdy se mi vlastně jako vůbec nechtělo uh, v vozovkách stávat z postela a tak dále a nechtělo jsem jako komunikovat s těma lidma, ale ale nějak hmm. člověk se zná, tak se nějakým způsobem zregeneruje. Přesně tak jo. A to období, já jsem měl třeba i měsíc zkuse, jo. A na těch videích to vůbec nejde znát, protože mm -hmm. člověk je prostě profík. To... Zapneš se, že jo? a jedeš, to prostě, tu hodinu to jako zvládneš se v vozovkách mm -hmm. jako přetvařovat, jo. Ale, ale určitě bylo období třeba i měsíční, kdy jako Mentálně člověk na to není úplně jako dobře, ale stejně jako to točí a ti lidi to nepoznají, ale jako je to normální. Takový smutný milionář. <laughs> tak tak. tak. <laughs> a já jsem takový hodně přemýšlivý, takže na mě, na mě mám takové občasná dia, že si jako říkám, a musím to ještě dělat takové věci. Introvert nebo extrovert? Já jsem spíš introvertní asi. Já jsem to na to poznal, no. A je to zajímavý, že v těch videích vlastně to ne, není poznánat, poznat, no. Vůbec to lidi nepozná. Já se třeba vůbec jako nejsem ten typ, co by se šel na party seznamovat nebo třeba být to středem pozornosti. Já jsem spíš takový typ. Já jsem vždycky takový typ. Ale nevy, že... nevypadá to tak. ne, ne, ne nevypadá to tak. No. Ale já jsem spíš takový typ, že lidi vždycky jakoby spíš teďka lidi jako spíš, jako chodí za mnou a mě to je jakoby příjemnější, příjemně právě znají přes internet a tak dále. Takže já nemám vůbec problém se s ním mluvit, ale vlastně nejsem ten, co to jako zahájí tu konverzaci, ale teď jako častokrát už zahajují lidi, když jsem někde, a je to zajímavé, jo? Mm -hmm. Ale já nevím, ne, že bych, je to, ne, že bych, nevím, prostě já zase nejsem takový, že já chápu, že určité věci jsou třeba dělat, mm -hmm. třeba nějakým způsobem působit na sociálních sítích, nějakým způsobem, aby ten obsah vypadal, tak to prostě dělám, protože to je prostě součást té hry, ale vlastně v soukromém životě to dělat nepotřebuji, tak to nedělám. Mm -hmm. Já jsem napsal pár kamarádů, uh... Čau, prostě ráno natáčím s Ondro Kuberským, mega, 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 tak všichni tě znají, sledují, někteří mají Patreon a napsali mi hodně otázek, tak já tady jednu vypíchnu. Uh, je to od kamaráda Martina Procházky. Uh, co je jeho motor ty videa dál hrnout? Protože standardně musí být jako těžce za vodou. Jo, uh, co, je, co, je, co je ten motor? Uh, já si myslím, že to je Chla potřebuji jako něco dělat. Já jsem nad tím uvažoval, protože já bych se mohl třeba jako teďka už na hodně dlouho jako vypařit a někde jako dožít v Tajsku, jako už bych mohl dožít fakt jako třeba, kdybych žil do 80. tak to zvládnu, ale... Tak kolik máš našetřeno? Je to, na, je, to, na, je to dost na to, abych... Jako máš cash, jako který držíš jako... No, aktiva celkově mě už jako by, genero... by generovali. kdybych prodával část aktiv a tak dále, hmm. plus cash a plus dále další věci a tak dále, ale takže by to už jako šlo i odejít do důchodu a nějak rozumě do, jako dožít, ale já si myslím, že ještě nejsem v té fázi, já potřebuji asi ještě něco budovat a jo, uh -huh. a baví mě to a potřebuji mít ty dny plné a si a vlastně si nad nějakým způsobem zakládám a baví mě to a spousta i já mám strašně dobrou i reakci od těch lidí, které jakoby potkávám v reálném světě. Jasně, jsou mm -hmm. negativní komentáře, to máme všichni, kteří vystupujeme na sociálních sítích, ale já musím říct, že za ty tři roky, co tvořím, jsem neměl jedinou negativní interakci s člověkem na ulici, offline. Hmm. nikdy, ani jednou. No kdyby doslova. hejtři jako na ulici byli tak ostří, jak někdy v těch komentářích, tak by to bylo zajímavý, že jo? Ale to, tak to by bylo hága v pohodě. No. <laughs> Kepas, těžko, těžko, těžko říct, ale je to určitě ne, ale nemám s tím problém, ale fakt jako by ta interakce, potkávám i mladší kluky, kteří super jsou rádi, že hele, jsem je, dokonce jsem teďka potkal v restauraci vlastně člověka, co říkal, já jsem kvůli tobě začal dokonce jako podnikat a investovat a Mega jsem začal přemýšlet, že nebudu utrácet za blbosti. Víš, ale že to je takový mm, sekundární efekt, i to investování, anebo třeba i to podnikání a tak dále, že člověk začne přemýšlet nad těma financema a řekne si, OK, potřebuju tady utratit stovku na krabku. Pro někoho je to pořád jako hodně peněz, že jo? Krabku, jako cigarety. Cigaret, no. Stojí dneska 200. Já, já ani nevím. No, a mě nekoliv, to někdo říkal. Takže, já jsem, no, nekoliv, je to možné, že ty dražší, ano. Ale jakože začne přemýšlet nad těma penězma a myslím si, že dokážu tím svým obsahem trošku pomoct a jakoby změnit život třeba i pár tisícům lidí, jo. A baví mě to, jo. Ta, ta je, je, to, je to fajn, když někoho potkáš a lidi jsou rádi, že tě vidí a tak dále. Je to, ta, ta, zpětná vazba je mnohem lepší, než když jsem byl v kanceláři a dělal jsem právníka a já jsem dělal pro, jakoby hodně pro firmy, velké firmy, smlouvy a tak dále, tak tam ti jako, OK, děkujem. Ale jako je to něco jiného, no. Když vidí ty lidi, takže mě to mnohem více jako baví. Jo, ta zpětná vazba je super. Kolik máš dneska SROček? Já si myslím, že, tak, že to je tak pět. A já jsem nevím. Myslím si, že pět nebo šest. Ale já taky nevím dneska kolik... no myslím, že... já a, stavu, no myslím, Některé zem... jsou samozřejmě, že nic nevydělávají, ale většina, většina, jo. A nebo se v ní právě třeba na tu aplikaci, že jo, máme EZROčko zvlášť, na fond máme, máme SROčko a, a no, já mám svoje vlastní jo, pro podnikání a tak dále. Myslím, že pět jich bude. Takže šest firm za tři roky. Je, je to, je to, blízko. Je, to velmi je, blízko. Ono tak vychází většinou. Je, vel, je to, Velmi, blízko, ale určitě to není. Uh, není, není, to schválně dělá. dneska trend. Hele, dneska je uh, fakt jako hodně trapný chtít být milionář. Dneska chce být každý miliardář. Jako, protože milionářů jako je málo. Čo? Já řeknu, že to vůbec není třeba, že člověkovi stačí daleko mý. Já samozřejmě přeháním, Jasně. ale jako Já, i v zahraničních jako podcastech vlastně se o tom bavili někde o, o, u rog, Joea Rogena, hmm. že vlastně jako takový to I want to be a millionaire, tak dneska jako I want to be a billionaire a, hmm. a, a ono to jde? Ty sny, myslíš, že ty sny v naší hlavě jsou už dál? Já si myslím, že určitě se dá jako být miliardář, jo? to asi jako v pohodě, ale ono to stojí strašně moc úsilí. Tam si člověk musí, co já si jako polkládám, jestli vlastně chci vynaložit tolik, tolik, energie na to, abych dosáhl toho milníku, který vlastně si člověk uvědomí, že je, co mu to dá, jo, že Takže jo, je, já jsem kapitalista a tak dále, vždycky musí si, co já hodně přemýšlím, tak je vynaložená energie a to, co z toho vždycky jako dostanu, jo, a jestli je to vlastně třeba, jako pokud někdo má tenhle cíl, je to super, jo, ale je to fajn, ale já třeba jako nemám tenhle cíl. Bude Ondra Koběrský jednou miliardář? Já jsem, víš co, já jsem, je to, je to, je to zajímavý, já jsem nad tím fakt jako přemýšlel, ale... Já si myslím, že tím složeným úročením do toho jednou pravděpodobně nebylo to jako za dekádu ani za dvě, jako do toho možná asi jako to tam doplyne, no, a nějakým způsobem, jo. A to je, to je jenom matematika, jo. Prostě relativně brzo jsem začal investovat relativně vysoké částky. To je všechno. Jo a prostě pokud tady budu 80 nebo 90 let, tak pravděpodobně tam dojede. To je všechno. To na to nepotřebuji ještě být 90 genetik. let? Ne, ne, do, do jako, do, a my máme docela dobrou genetiku, takže já si myslím, že tady budu dlouho, a myslím si, že tam prostě to portfolio dojede, jednoduše. V těch 87 třeba. přeměníš a to... Taky není vůbec ta... důležité, ale, ale <laughs> v, není to fakt jako důležité, důležité protože užitná hodnota peněz se s věkem snižuje. Jo, to znamená, nebo je to vůbec jako z, zajímavý, jako v té době, to je úplně jasné. Ty jsi vyletěla k raketa, během tří let asi si vydělávala, nevím, kolik jako právník, kolem pade, měsíčně? No trošku víc, jasný. no, tak třeba, s, já nevím, 70 hrubého jsem vydělával, si myslím. No tak asi, tak taky to 50, jakoby. Jo, čistého či, to či, no, tak no. bylo, no. A, a, vždycky radši bavím o tom čistým, Jasně, tak to. A, takže tak a najednou prostě vydělává, já podle mě, tak teď dvojku až trojku měsíčně, ne? Z DPH, no. No. A to je jako podle mě hodně peněz. Je to dost peněz. Je to, s... Když se podíváš na statistiky, tak 3% lidí v Česku vydělávají kolem stovky měsíčně. Takže mm -hmm. to je to malé procento. Co ti dává smysl? Mm. Asi na to jsem tak nějakým způsobem odpověděl. Mně zbrává smysl ta cesta a to, mm. to že se spotkám s tím. Ta... S čím dál tím víc, jsme stali třeba Vaška Tumánce, a to byl v poslední době. Zraň, Vaška. Ne, Vaška, a to byl poslední člověk, otevřený, já nemám jako problém chválit, že to byl člověk, který fakt jako mi, ten jeho, jenom to, jak má nastavenou hlavu, mi pomohlo v určitých věcech, ani s, mě nekoučoval, nebo tak, to mě nekoučoval jenom že jsme se bavili, jsme byli spolu na večeři, byli jsme pak spolu na dýmce, strávili jsme spolu čtyři hodinky a předtím ještě jsme byli tak jednou hmm. na večeři a tak. A jenom, jenom tak jako rozhovor s ním pro mě byl extrémně zajímavý a byl to člověk, s kterým jsme si sedli a já bych ho nepotkal, kdyby nedělal YouTube, kdyby nedělal Patron, protože jsme, pro něj jsem byl pravděpodobně taky nějakým způsobem zajímavý a takhle jsme si sedli a já vím, že kdybych tohle nedělal a prostě někde se válel na pláži v Tajsku, tak nepotkám toho člověka. Jo, zase by měl jiné zážitky, ale ty jiné zážitky pro mě nejsou důležité jako tohle. Takže to je vždycky o tom, co člověk jako priorituje v tom daném životě a já teďka optimalizuju přesně na tohle, jo? Na tu cestu, na ten progres a na to seznamování se zajímavými lidmi a dělat zajímavé věci. Hmm. Ale za deset let to může být úplně jinak. Už hmm. budu třeba unavený více. A už budu pracovat méně no, a více věnovat rodině, je to úplně v pohodě. Jo, já, já co vnímám život, tak já vnímám život hodně teďka na fáze. Jo, Teď mám tuhle fázi, kterou už mám tři roky, možná bude trvat ještě dalších pět let, nebo možná jenom dva roky, já nevím. A, a pak bude fáze úplně jiná. Jo? Třeba přesně určitě plánu taky rodinu a budu rád být více s dítětem a tak dále. Takže ta práce půjde na druhý a budu extrémně optimalizovat na to, co mi bude dávat smysl a prostě vynechám ty další věci. No, takže. Hmm. Na no co myslíš, když usínáš? Že potřebuju snou, ne, ne. ale... <laughs> mám na to dobrý čaj, hele. A... <laughs> mi a šišák. <laughs> já, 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 docela spím dobře. Já se musím říct, že spím dobře, že beru i magnézium a takové mm -hmm. jako doplňky. A snažím se jako i nepít. Já piju hodně kávu, ale třeba už kolem té čtvrté, páté už nepiju odpoledne. Takže já se jako snažím na ten spánek, je velmi důležitý. já vím, že mám špatné rozhodovací procesy, když spím málo. Takže já na to fakt jako hodně optimalizu, abych jako... Protože já teďka už jako Dá se říct, že já už dělám jakoby jenom rozhodnutí, jako očividně nepracuju rukama, takže nemám fyzicky náročnou práci, ale mám, myslím si, že náročnější práci na psychiku a na nějakou mentální sílu, takže já prostě potřebuji být vyspaný a potřebuji dělat dobré rozhodnutí, takže hodně optimalizuji na ten spánek. A kdyby se vrátil k té otázce, hmm, já většinou si, upřímně se snažím vypnout poslední jako 30 minut před, před spánkem, tři čtvrtě hodiny vypnout, takže koukám, koukám buď na nějaká videa na YouTube, anebo nebo hmm. normálně zapnu Netflix a koukám na nějakou post a nepřemýšlím nad tím. Koukaj na nějaké videa prostě. <laughs> jo, jo a já spíš asi na, hodně, koukám hodně na biznisová videa, takže Alexe Hormoz, ho hodně sleduju, možná, možná znáš a tak dále. Ten dělá ten mindset uh, i ty konference nějaký brutálně, set to Já ja, Nevím, jestli to on, myslím, že konference nedělá, ale napsal třeba výbornou knihu, která by tě mohla zajímat. 100 milion offers má a 100 milion leads. Yes, yes, to si yes, myslím, yes, že by yes. tě hodně zajímalo. A... I, I, have it, I think. For my friend. Mm -hmm. to jsou, a on dělá i na YouTube videa a tak dále a hodně se baví online podnikání, co vlastně dělá mm. takže mi to hodně pomáhá, takže koukám i občas na něj, nebo často. Já v podstatě poslouchám jenom jeho, <laughs> dám ostatní věci, nemám moc času. Mm -hmm. takže, mm -hmm. takže tak. Ok, kdo tě inspiruje z českých tvůrců? Ja. To je, je těžký, protože nikdo nedělá... A je blbý teďka říct, ale já si myslím, že v tom, co dělám, jsem v Česku asi jakoby jeden z nejlepších, ne nejlepší, v tom prostě mému odvětví jednoduše, Super, hm. takže já se do Česka se přiznám nedívám, já moc nesledu konkurenci v Česku, jenom vím, že ti lidi jsou a je to v pohodě, vím, na jaké úrovni to dělají a já se to snažím dělat nejlepší úrovni a to je všechno. Hm. Za tohle ti děkuju, protože já mám strašně rád lidi, kteří si dovolí přiznat, že jsou prostě v topu. Já, já, bych to netvrdil, kdyby na to neměl důkazy. Jako objektivně to tak je. Hmm. Já, ať už se člověk dívá na čísla zásah zhlédnutí, ať už se člověk dívá nějaké jakoby, konverze, které mám třeba u spolupráci a tak dále, prostě jednoduše Vím, že to nikdo nemá v Česku na tom prostě, jinak to... bych to netvrdil. No jasně. Jako, uh... k tomu. Přesně tak, to... ne, mně se to líbí a je to super, protože s tím má strašně moc lidí problém, stejně jak vlastně jsme se bavili o tom, že má, uh, my veřejně, ty i já vlastně mluvíme o tom, kolik vyděláváme a sdílíme tu svoji cestu, dá se říct jako občas jako hodně autenticky, se hmm. myslím, ty, ty asi taky, když jsem viděl nějaký videa, On to úplně každý dává, že, jako, že každý to dává, že jako a je to logický, že my asi chceme, aby to jako inspirovalo, dodalo tu na... no, můžu, budu mluvit na sebe, já nemůžu mluvit na tebe, jako já to mám tak, aby to jako dodalo tu naději prostě, že fakt můžete být kdekoliv a můžete si splnit ten sen, že to, že to jde prostě, jenom prostě mm. prokopnout ty dveře vždycky v té hlavě, protože to fakt všechno o té hlavě, že je to strašně kliše. Ale, ale prostě někdo to vezme jako, jako negativně, no. Jak s tím třeba pracuješ ty? Mm, já si myslím, že já to taky, já to vnímám tak, že většina lidí, jako třeba přes 80% lidí je určitě rádo, že takhle, jakoby tu sdílím tu cestu, protože většina lidí si fakt uvědomuje, já mám ty první videa pořád na YouTube, takže oni se můžou kouknout, jako z čeho jsem v vozovkách přišel a já jsem opravdu do toho jakoby investoval v začátku velmi málo, protože jsem tomu nerozuměl. Měl jsem jediná moje investice do začátku byla fakt pětistovka za mikrofon a pak jsem se natáčel na iPhone a já jsem začal i kvůli tomu, že já jsem neměl žádné jakoby konekce ve financích a tak dále. Já jsem neznal žádné lidi, že by byl protekční a tak dále. Já jsem jako by jako jednoduše začal při práci právníka, jsem začal prostě natáčet videa o financích, protože mě to bavilo, je to nějaká moje vášení a tak dále. A jednoduše jsem se dostal tam tou snad doufáme, doufejme píli a cílevědomistí, disciplínou a tak dále, Já jsem se dostal tam, kde jsem teďka. Já jsem, můj táta nebyl žádný jako bankéř nebo vysoce postavený finanční poradce nebo tak dále. Táta je jakoby státní zaměstnanec a za máma je účetní, jo. tam jako hmm. není žádná jako konekce ve finančním sektoru. Jo, že já jsem normální fakt jako člověk, co řekněme využil té příležitosti, nebál se a myslím si, že snad to může někdo. Já si myslím, že ty správné lidi, a co třeba potkávám ty kluky kolem dvacítky, i ty dospělé lidi, tak to tak berou, jo? Že, že opravdu jsem takhle se dostal berou to jako inspirativně, ale samozřejmě spousta lidí to bere jako negativně a, a tak, no, ale tak to je, to já to beru jako součást té hry, hmm. to je prostě součást, to bez toho to nejde dělat, jo, vůči a tím lidem jako nic nemám, ale nad něma nepřemýšlím, jim to vlastně jako jedno. Kdybych měl dát jednu radu člověku, který je v zaměstnání a chtěl by se stát vlastně jako investorem, co by to bylo? Já si myslím, že jednoduše začít. jako ne, Nepotřebuje člověk hodně času, já vždycky říkám 20 hodin. Fakt jako 20 hodin dobrého studia, z začátku, jako ti stačí. Týdně? Ne. ne, měsíc. měsíc jako týdně. Fakt celkově. Cel, mm -hmm. Celkově dát tomu 20 hodin a pak začít. Jo, 20 hodin koukat třeba na nějaké videa, si články a přečíst si jednu knížku třeba a tak dále. Mm. Ne jako základní a opravdu pak začít s knížkem. Já jsem začínal, já nikoho nenutím. Nesmím si, že to ani optimální, aby tam v začátku dávali všechno, jo? ať klidně dají tisícovku a vidí, jak uh, ty trhy akciové pracují. Jo, a pak tam dávají více. Já jsem taky začal zinvestovat investovat jako s málem, a, protože jsem byl student, jsem začal ve 21 investovat. A, a prostě jsem zjistil, jak ty trhy fungují, no a pak mám takovou důvěru, že teď už nemám prostě problém tam nalívat víc a víc peněz, protože vím, co dělám, jo, ale to je prostě ta důvěra si musí získat. Ale určitě bych jako začal studovat a pak udělat tu akci, jo, a to myslím, hmm. že budeš souhlasit ty, že je hloupost být věčný student, to je prostě hloupost. Hmm. Ano, jasně, peníze, investice, není to sranda, člověk může přijít, disclaimer a tak dále, peníze, ale není ani vhodné být jakoby věčný student, jo, protože samozřejmě už jsem o tom mluvil, složené úročení a tak dále. Čím hmm. tří člověk začne, je to prostě lepší. Hmm. Takže kdybych tě dával do akcí třeba kiloměsíčně, hmm. tak za jak dlouho mi to začne házet nějaký jako dobrý čísla? Záleží, to strašně jako individuální, co jsou pro tebe dobrý čísla, že jo, ale kiloměsíčně je samozřejmě už velká částka. jo. Tam bys byl právě pro mě do deseti let jako úplně vysmátý. Jakože jako, třeba by mi to dávalo milion měsíčně. Ne, to asi ne, hmm. ale byly by to třeba 100 000 měsíčně. Mm -hmm. Pod tvým vedením buď pod mým vedením, anebo jednoduše bys to mohl oddali do indexových fondů a pak to odprodávat. Indexový jsou ty ETF. -ka. ETF -ka. Hm? Třeba do indexu Teď s vím. Jo, Díky radované, ale já vím, no? že z jednoho podcastu si říkal, hmm. že vlastně jste tak začínali jako spolu jako v podcastech o tom mluvit. Hmm. A že, že jsi to říkal ještě dřív než Radovan. Jo, já jsem začal dřív než Radovan. Mm. Jsem ještě víc OG, ale Radovan samozřejmě rychle vystřelil, ale tím nějakou tu svoji kauzou, co úplně nevychytal, tak zase, zase zhasl. Jo, jo, jo. Sint... A já, já jedu pořád. Sint... <laughs> 1978, myslím. Since 1978. Ale no, ale já jedu nějakým způsobem konstantně pořád v té svojí léně a vím, že to i spousta lidí jako oceňuje, protože mi jako říkal, hele Ondra, já jsem pořád rád, že to fakt na té týdenní bázi tvoříš a tak dále. Mě to dává takový klid a hmm. jistotu, nějaká stálice v tom investování a tak. Hmm. Takže já si jedu pořád tu svoji notu a snažím se vylepšovat ty procesy, jak jsou a, hmm. a tak. Co je podle tebe lepší? Investovat do akcí nebo do nemovitostí? Já si myslím, že je lepší investovat do toho, čemu člověk více rozumí, dokáže mít větší návratnost. Ale ano, dokážu i pochopit, že já si myslím, že čím už má člověk jako větší majetek, tak už ti trošičku dává smysl. Jako začátku já jsem investoval jenom do akcí, protože je tam malá bariéra vstupu, když člověk nemá jako peníze má jenom fakt jako jednotky tisíc, jo, což já jsem za začátku mm -hmm. měl, tak je to prostě, jak ty akce jsou vhodné a taky jim nejvíce rozumím a umím na nich dělat největší jakoby zhodnocení, jo, a takže mi to jako dává smysl pro mě mít nejvíce čas, největší čas portfolia v akcích, protože na tom prostě nejvíce vydělávám, ale dokážu pochopit, že někdo nejvíce rozumí nemovitostem, tak prostě má nejvíce v nemovitostech a akce má jako druhotné, to je úplně mm -hmm. jako v pohodě. Jak to máš rozložený teď? Jakože třeba Hmm. Jakou částku máš vlastně v akcích? Já si myslím, že v akcích je pořád přes polovina toho portfolia. Jo, tak je a... Třeba 10-20 milionů. No, něco kolem toho. Já byla... lepší, je lepší, je důležité, důležité ty procenta. Já už to nerád teďka říkám, protože pak dostávám to zase, Stávám zase zbyt. Je radši je důležité o těch procentech mluvit. A No, takže přes 50%. Ale myslím si, že se to bude do budoucna trošku snižovat, protože určitě plánu nějaké investiční nemovitosti nakoupit a tak dále se zisku. A a tak. OK, a co ty a severní Čechy? Budeš nakupovat v severních Čechách? Viděl jsem nějakou fotku s Liborem Vákou. Uh, jo, tak my se s Liborem známe, ale já jsem třeba jeho mentoring neměl, takže neznám úplně ty jeho postupy. Já vím, jestli, jestli jedou jestli severní Čechy a tak dále, uh -huh. jo, takže, takže tak. Ale já nikdy nebudu asi jako, no, takže tak. As, as, asi není není v plánu vykoupit severní Čechy, takhle bych to nebral. Uh -huh. Teď by tam bylo co nakupovat, Jsme jo. Jsme se bavili a 250, Uh, bytů na prodej, jenom bytů na prodej, třeba v Ústí a v Mostě, mm -hmm. takže. Jakože my jsme jak se bavili, že je prostě teďka velká nabídka a menší poptávka v těch severních Čechách. Někdo to bere jako přežitost? A někdo to bere jako, že ten trh jako je. Horký. horký, horký. <laughs> tak uh, já vím, že ty investuješ do podílů. Mm -hmm. Jak třeba velký portfolio tam máš? Teďka nějaký 20 milionů tam máme. 20 mám. milionů o aktivách. Mm -hmm, Aktive. Mm -hmm, jasně. A kdo je teda ten tvůj záhadný mentor? No já spolupracuji s Maximem, stejně, stejně jako ty, jasně. spolupracujeme takhle. A dává to smysl teda, jakoby když jdeš jako s akcí do těch podílů, protože mě v uvozovkách, mě vlastně ty podíly trošku připomínají akcie. Víš čím? Mm. Že uh, extrémně diversifikuješ, protože málo kdo má na to, aby třeba přišel s 50 milionama, nakoupil 50 bytů, 60, a vlastně měl to diversifikovaný, že v těch podílech můžeš přijít v uvozovkách s relativně jako pár milionama a máš vlastně víc těch v uvozovkách, ježiš, v uvozovkách, těch, uvodají uvozovky, juraj uvozovkách, a máš víc těch zaměstnanců, který vlastně, tě, jakoby ta investice ti vydělává, jo? že prostě můžeš koupit za milion pět podílů a je to extrémně diversifikovaný, že vlastně i kdyby v jednom, ve dvou se to seklo díl než rok, tak vlastně v těch třech jako můžeš vydělat jako pořád ty krásný procenta, třeba 100%. Jo, já s tebou souhlasím, nevím, tím předováním těch akcí, ale určitě ta diversifikace je tam, je tam fajn, jo, a jako to tím, co říkám, souhlasíš, asi bych to nějak nedoplňoval. Mhm. Mm okay. A jak máš tam třeba záměr v těch podílech? Protože mně se líbí, že to děláš i ty, protože prostě je jako super, že to dělají jako, jako známí lidi, že třeba pro spoustu lidí to může být potvrzení, že vlastně, když jako uh, Ondra Koberský investuje do podílů, tak vlastně mu to dává nějakým způsobem smysl. To dává smysl, jak bych tam nedával. Mm -hmm. já, tam, já tam vidím tu vysokou marži a vidím, že je tam nějaká ta příležitost. Já si myslím, že jedna z těch věcí, kterou jako fakt umím, je, že umím předvídat, no to je asi blbé, jakože dokážu tu příležitost na těch, já docela chápu to, Uh, chování investiční jako lidí. Mám fakt jako velký vzorek hmm. lidí a málo kdo má tolik dat o chování jakoby, lidí na internetu, co se týče financí, jako já. A umím předvídat, tak jak jsem si myslel, že ten YouTube a že to bude dávat smysl, to, co bude dávat. Já jsem se od začátku fakt myslel, že to bude dávat smysl, že to tady chybí a tak si myslím, jako že tady to dává taky jako do příštích několika let smysl, proto do toho důj, jinak by do to toho nešel. Jo. Já vím, že. Já se teda nepamatuji jméno, ale viděl jsem podcast mm -hmm. uh, Investičko nebo něco takového uh, s tím uh, kamarádem, jak zakládáte ten uh, alternativní fond podle paragrafu jo, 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 15 jo, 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 z na, na, na jo, jo. akcie. Mm -hmm. uh, On oh, to není jenom z akcie, ale jo, jo, jo. máme fond. Mm -hmm. Aha, OK, tak uh, vidíš to jako na stejné úrovni, tvoje vlastně, asi jako spolupráce úplně... s investorama ohledně těch podílů mm -hmm. a máš by tady ten fond, mm -hmm. uh, už ho máte teda, mm -hmm. jo, jasně, tak to vidíš jako na stejný úrovni, co se týče jakoby velikosti nebo kde, kde vidíš jako větší jako nebo stejně, v každém chcete mít 100, víš jako milionů nebo? Oh, je to, je to, ono to jsou trošku jako jiné projekty, bych řekl, jo. To je strašně těžké říct. Já si myslím, že s Liborem tam jednou tu miliardu asi bude mít, jednou do hmm. 10-15 let. Z Liborem? To je z Investoky, aha, jo, aha. s tím ten Investoka. Fond. Jo, jo, Investoka, jo, Libor Flosser. Uh, no, ale to je, jak, mě, mě ten fond, já jsem pro ně jakoby hodně kritizovaný, ale jsem fond tyž... není vůbec dělaný pro peníze, protože my to hmm. máme, to je strašně málo vydělečná věc, hmm. jako, protože my tam máme extrémně dobrou poplatkou strukturu pro investory naše, takže to je fakt jako... Tak když ji řekneš? Jo, my máme stupní poplatek třeba 0,75 uh, a, to a, je to a, je a i zpracovství mana management fee je 0,75 a to je extrémně málo oproti tomu, co mají jako konkurence. Normálně 2,5, ne? Jo, 2,5 a 4 a, a máme tam uh, teda pak 15% ze zisku, jo, a většina lidí mají třeba tři, čtyři a tak pak ještě procentáři zisku. Takže nabízíte třeba fixně 8 Víc bude, to není fixně, není to fixně, ale my budeme mít uh, nebo plánujeme určitě mít kolem přes 10. jo, nebo co máme s Liborem uh, ročně, zhodnocení, jo, ale, takže mi tom, to jako nedává finančně mi smysl oproti mým ostatním aktivitám, jo, to je spíše, no to, si tak, myslím, že? to je prostě pro lidi, spousta lidí chce zprávat peníze od nás, i velkých investorů, tak jsme jim prostě to je jako, jsi podnikatel, jo? když za tebou chodí člověk, ale já ti to fakt si dát, ty peníze, mm -hmm. tak prostě, když to tak dělá někdo půl roku, tak prostě OK, tak pojďme najít, zjišť, zjišťovat nějaké příležitosti, jaké jsou teda možnosti. Já je to finanční prostě pr prostě, tak, prostě, tak prostě do toho jdeš, ale není to proto, aby na tom vydělával, Ježíš mm -hmm. Maria, to, to, nemůže nikdo říct, že na tom vydělávám, když se podívá na moje ostatní aktivity. Bych... Jo, ty, ty, podíly jsou daleko mnohem, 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 mnohem více ziskovější, mm -hmm. samozřejmě. Měl bych k vám dát peníze svoje? Záleží o to, jestli se o to chceš starat nebo ne. Jo? Člověk, co si myslí, že to ty svoje peníze zvládne sám, tak samozřejmě nemusí. Mm -hmm. jo, to nemusíš to dávat nikomu do zprávy. Pokud mm -hmm. máš na to čas, máš na to znalosti, nebo se chceš tom vzdělávat a prostě si věříš, no tak to nedělej. Mm -hmm. Ale pokud seš nějakým způsobem Buď už nějaký jako podnikatel, který chce jít do důchodu a nechce se o ty peníze starat, nebo nějaký manažer, který se chce věnovat svému podnikání nebo práci ve vrcholném manažmentu a nechce se o to starat, tak samozřejmě může. Jo, proč ne? To může to dát k nám. A myslím si, že uděláme dobrou práci. Náš na, na, jako cíl není nějakým způsobem ty lidi podělávat pro Boha. To je, já tady chci být dalších 10 let na té scéně. A mm. Není cíl. A jak jste dostali pak... hej teda? Já, jakoby, já jsem nic, nic nečetl, jenom jsem slyšel, že dostáváte sadu a ještě jsme se jako poznali, tak uh, já tě hodně respektuji jako tvůrce, hodně tě respektuji jako podnikatele, protože jako klobouček, klobouk dolů určitě. A, a vlastně mě tak jako trošku mrzelo, protože člověk s, někým, s něčím přijde, a chce třeba v něčem udělat něco jako novýho a vlastně uh, ty staré struktury prostě najednou uh, z těch skal vylézají, z těch Rolls Royceů a z management fíčkových bazénů prostě vyplavou na povrch a diví se. Jo, já si myslím, že to je prostě něco nového, jo. My neděláme nic nelegálního, nic, nes, nes, to všechno podle zákonů, všechno děláme správně, není absolutně jakoby nic, co bychom dělali v tomhle smyslu špatně. A já si myslím, že to je částečně, no, i vzhledem k tomu, co prostě jim to naburává nějaký smysl, jak vidí svět ty lidi. A určitě nějakým způsobem, že někdo, kdo má, řekněme, takový zásah na sociálních sítích, má ten fond, tak je to nějakým způsobem pro ně nové, nebo možná nepříjemné. Možná v tom vidí, že jim budu ukusovat kus koláče, ale tak to je prostě podnikání. Podnikání je jako válka v tomhle, že jo. A ti starší to berou třeba, nebo starší. Prostě ti lidi, co dělají delší dobu, tak to vidí prostě hmm. jinak. No, já to, já to chápu. Zase, to je, já k tomu nemám žádný vztah. Je to úplně v pohodě, že to tak dělají. Hmm. Mě to, já jsem na tom zjistil, že mě to absolutně nějakým způsobem nepoškozuje, mm. vlastně, nebo nic mi to nedělá, že v dnešní době už těch věcí jako třeba je spoustu takhle, ale to vlastně nemá vůbec žádný vliv na to, co dělám, jsem zjistil. Je to mm. úplně jedno. Mm. Ať, ať jako pokračuju, ale mě to, můj směr to absolutně nemůže nějakým způsobem ovlivnit. Ani mm -hmm. z toho nemám špatnou náladu nebo tak. Mm -hmm. Nejsi smutný z toho, že když si vlastně jako vkročil do nemovitostí, tak vidíš, že se tam dá udělat daleko lepší zhodnocení než u akcí? Dá se tam udělat, ale to je všechno, to je všechno o tom, jak je ten člověk šikovný, víš, to... no nejsem s na... toho určitě Tak to prostě je ten vývoj, já to takhle beru, hmm. jo, jo. Určitě se dá udělat lepší výnos, ale dá se udělat i horší výnos. Nevím, no já mám třeba tenhle rok na portfoliu nějakých 33%. Od začátku roku zhodnocení taky není úplně zlé, ale samozřejmě se dá. Někdo má mín, někdo má 10%, to je strašně individuální. Nechci to jakoby takhle paušalizovat, víš. Mm, je to o skillu toho člověka. Mm -hmm. Ano, jo, jasně. V podílech uděláme pravděpodobně více než 33%. Mm -hmm. Jasně, ale jsou tam zase nějaká i další rizika, tak to mm -hmm. prostě je. A jaká tam vidíš rizika? Mm. Tak já nevím, tak určitě tam je riziko nějakým způsobem. Mm, té likvidity a tak dále, že jo, ale ono se to vždycky prodat hmm. nějak musí, hmm. ale nějakým způsobem to může trvat a tak dále, hmm. jo. N nikdy nevíš, co udělat celkový ten trh, když se tam navalí teďka mnohem více investorů a tak dále, jo, tak by to bychom asi potřebovali maximálně na to daleko větší odborník než my, takže hmm. to asi mu do toho nechci jakoby vlézt do, do zelí, co já hmm. Rozumím. Jak vypadá tvoje investiční portfolio? Máš tam akcie? Máš tam nemovitosti. Ještě něco? Mm, Kryptoměny tam mám. Jo, já už docela dlouho investuju do kryptoměn, nebo docela dlouho, od roku 2019, no, tak poslední čtyři roky, myslím, investuju do kryptoměn, ale já, já teda už teďka držím jenom Bitcoin a nakupuju jenom Bitcoin. Měl jsem i Ethereum, na tom jsem jako poměrně pěkné zhodnocení měl kdysi, ale ale teďka už ho nedržím a držím jenom pro jednoduchost a nějaké dobré spání asi jenom ten Bitcoin. Dávám mm -hmm. mi to největší smysl. A ještě něco? Už ne. Jo, kryptominy, jo takhle, kryptoměny, ty nemovitosti a akcie, dluhopisy mám ještě, jsem nakoupil mm -hmm. za hodně protiinflační státní dluhopisy, jsem nakoupil, na takže ještě dluhopisy mám, co tak jo, a tím to vlastně končí. Jo, jo. Kov, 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 kovu mám taky, ale to je třeba 1 toho portfolia mám ve zlatě, mm -hmm. jo, fyzickém. Mm, – Máš ho doma? – Ne, mám ho doma. <laughs> – V <laughs> vance? <laughs> – Ne, ne ano, mám, mám ho ve schránce, ano. <laughs> – to, to je dobrý, no. A uh, třeba v zahraničí do nemovitostí? Uh, – Ne, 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 nemám, nemám v tom ten skill, to know-how, třeba do budoucna, ano, mm -hmm. ale... Není to teďka na pořadu dne, abych to dělal. Jo? Já jednoduše se držím toho, co jakoby říkal Warren Buffett. Je, je důležité jakoby investovat, kde má člověk okruh kompetencí a zatím to v mém okruhu kompetencí není. Tak to prostě nedělám, protože do to toho dostatečně nerozumím. Já investu buď s lidma, anebo do toho, čemu jakoby rozumím. Jo? Takže to je jednoduché, protože člověk nechce ztratit peníze. Zase neberu to na lehkou váhu, ty investice. Jo? Hmm. Pojďme na takový. Zajímavý sekce, a to jsou faily. Hmm. A <laughs> nebyl Ondra jenom hero, tak, je tak pověs nějaký faily. Začneme od těch třeba uh, u té tvorby. Hmm. <laughs> tak ty faily jsou takové, jakoby běžné, že člověk jakoby řekne něco, co nechtěl říkat, že jo? nebo to řekne nepřesně. Ten internet ti to vždycky vrátí. To Te... buď, buď konkrétní. Já si právě ty konkrétní věci úplně nepamatuju, protože já se přiznám, jak to vyrávám tolik, tak já už ani nevím, co jsem točil před dvěma týdny. Hmm. Já fakt nevím. Já fakt nevím. Aha. Takže klasické nějaké přeřeky, řeknutí nepřesných informací, řeknutí nepřesných věcí. Nebylo to nic, nikdy, já se hodně snažím minimalizovat rizika, jako jak, jak v investování, hmm. tak v, obecně v podnikání, Nikdy nic nebylo tak jako, že by mě to jakoby zničilo. Ani nic takového není, že by mě to jako fakt uřízlo. A tak jako hodně ten downside si hlídám. Mm -hmm. Jo, to, že to byly takové běžné věci, nějaké běžné trapasy, ale ne, s tím, o tom se mluví den a za týden už nikdo neví, mm -hmm. jo. Takže nemůžu, nemůžu říct, že jsem. Ono je u mě takové, že u mě vlastně to první podnikání hned vyšlo, jo. Nebývá to tak často, že jo. A někdo má za sebou. Ty budeš jako první podnikání. Já beru ten YouTube. YouTube jo, jasný. to, ten YouTube a cokoliv ten Patreon a tak dále, to bylo nějaké moje první podnikání, které jako relativně dá se říct asi úspěšné. Asi jo. A asi jo. Takže uh, neměl jsem nikdy takové to, že lidi mají tři neúspěšné biznesy. Já musím říct, že když jsem začal podnikat, já už jsem měl, já jsem byl vždycky přesně takový, že já jsem hodně četl a hodně jsem si studoval o tom, takže já už, hmm. dá se říct, že jsem nezačíná úplně na zelené louce s těma znalostma. Já jsem trošku jako věděl, kam mám směřovat ty dané moje aktivity tak, aby to nemělo smysl. Já určitě hmm. jsem nebyl profík, protože to vidím i teďka, co, co se dalo i tehdy jako zlepšit, protože ten, člověka ten podnikatel se zlepšuje. Já si myslím, že i teďka mám daleko větší znalosti podnikání, než jsem měl před třičtvrtě rokem, jo, na, na začátku roku, ale nemůžu říct, že měl jsem hodně nastudováno, uh -huh. Předtím, jsem začal podnikat. Uh -huh. OK. A nějaký investiční fejly? Jo, tak těch bude samozřejmě víc, tak tam prostě špatná investice. Hned v začátku jsem investoval do akcie, velkou část mého majetku, ty tehdy to byly vyšší desítky tisíc a uh -huh. bohužel jsem to tam měl v vozovkách uzamkle nějakou dobu to nerostlo a trošku kasalo. A pak jsem to prodal, takže to byl vlastně ztracený čas. Nějaký opportunity cost, to je velmi mm. jako důležité v investování. I v čase a hodně jakoby náklady ušle příležitostí teďka řeším, jak je člověk hodně zaměstnaný a tak dále, tak samozřejmě všichni se s tebou chtějí setkat, mají nějaké požadavky, lidi ti píšou a tak dále, a ty se musíš věnovat těm věcem, které mají největší ROI, to znamená návratnost na ten tvůj čas, jo? to je management nějaký časový a tak dále, když člověk podniká. V začátku je fajn říkat na všechny příležitosti ano, hmm. protože se musíš, nebo já to takhle vnímám, přece člověk musí zkoušet a tak dále, co mu funguje, co ne, ale u mě je teďka největší práce říkat na většinu příležitostí, jakoby ne, a věnovat se to, co, co, už funguje, a zvětšovat to, co funguje. Jo? protože nedá se říct, že mám vyčerpaný potenciál České republiky v tom, co dělám, ani náhodou. A jaký si myslíš, že je potenciál pro Patreon třeba 10 000 lidí? Já bych tam 10 000 lidí ani nechtěl. Tam jde spíš o to, že ta cena se bude zvedat. Mm -hmm. Jo, Tak, jak tam je více, více možností, více informací a tak dále, to mě vůbec nebude vadit v budoucnu, když tam bude 3 000 lidí, ale ta cena prostě bude jednoduše vyšší, protože těch informací je tam víc. A ono to mm -hmm. i jako dává daleko větší smysl, ale nemůžu mít 20 000 lidí. To nejde. Mm -hmm. Já bych tam mohl mít už teďka 20 000 lidí po 5 eurech. Jo, protože já, já jsem byl už nás přes 6 tisíc. On teď teďka jako spadlo tím, jak se zvyšila mm. cena. To s tím se dalo počítat. Ale nešlo to manažovat. Jo, to nejde. Mm. Na to už by pak člověk musel mít celý tým lidí a pak by to ztratilo tu osobnost. Protože když to člověk teďka zaplatí, tak ví, že ano, komunikuje s Ondrou, ty věci tam jsou od Ondry a Ondra si za tu kvalitu stojí. Jo, kdybych tam měl 10 tisíc předplatitelů, tak by to já už by byl v podstatě jako web nebo nějaký, kdyby už prostě musela být produkce a tak dále a už by to mm. nebylo ode mě, už by tam bylo takové osobní a v téhle velikosti se to dá dá zvládat. Mm -hmm. Takže není to ani cíl, mít tolik lidí. Jo? Prostě jednoduše není. Jaká je hodnota tvého Patreonu dneska? Ale měl jsem nabídku za 40 milionů postup nedávno. Ne nedávno, už je to půl roku. Mm -hmm. Jsem měl 40 milionů. Já mám nějaký svůj odhad, jako, tak svůj, jo. jestli máme stejný. Jako, už bych to neprodal po 80 teďka. Mm -hmm. Já jsem typoval kilo. No. 80 by byla dobrá cena S, pro ty lidi. Jo. Kdyby to mm -hmm. nějaká finanční skupina chtěla prodat. A, a stejně té, to nejde. Stejně to jde to jasně, že to jde, to je jako v pohodě. Takže ale byl, by to stejně Byl Ale bych jako zaměstnanec? Jo, musel samozřejmě. Musel bych samozřejmě být zaměstnanec. Bys tam nechal nějakou. Oni mi navrhovali za těch 40, že to ode mě odkoupí, a že mi tam nechají teda ještě 10% podíl, abych měl jako podíl. Já bych asi za peníze fix nebyl motivovaný kdyby mi dali. Takže já bych musel mít 10% podíl, abych to dále jako chtěl zvyčovat. Oni bym prostě, abych byl ředitel ve Něko jiného, dá se říct. Jako. No, no, ale tam je problém, že já bych ztratil to slovo. Já nevím, jestli si to lidi úplně uvědomí, ale tam je strašně velká kupní síla na tom patronu. Jako stovky milionů korun. Jo, a kdyby se to dalo, a kdyby to špatně někdo zneužil, tak se to dá jakoby, fakt jako ty lidi jako velmi dobře by se dalo podělat. Jo, do špatných investic a tak dále, navrhnout a tak dále. A to já nechci. Já... jako, pořád jako by jsem zavázaný těm lidem a nechci, aby tam někdo jiný za, zasahoval do toho a měl to rozhodující uh, slovo, jo. Takhle si zatím stojím a co se stane tam, tak je na moje triko a, a nechci, aby ty lidi pak měli špatný pocit a měli jako Ondra na tady podělal a tak dále. A za to mi ty peníze nestojí hmm. vůbec, jo. Takže jo, něco takového, no. Jo, jo. Ty aktiva, jako kdybych, kdybych cenoval, tak jsou určitě přes 100 milionů na tom, co jako před, na tom, co jako teďka. Jako, hmm. Aktiva, ale to, víš co, to není jako, Chápeš, to není cash v pance a to všichni snad rozumí, hmm. jo, že Elon Musk nemá 200 miliard na účtě, ale to, jsou to odcenění jeho firem. No to je těžký se v tom vyznat. No, no. Ně, někdo to prostě neví, protože to je pro něho úplně jako vesmír, no, že jo? Takže, takže tak. no. Jo, to je, uh... to je sice krásné, že to má 100 milionů třeba cenu korun ten patron, ale když to člověk nikdo neprodá, tak ty peníze nikdo nemá, že jo. takže je fuk. Hmm. Kolik času trávíš týdně vlastně jako nějakým updatem z nějakých jako ekonomických serverů a studování těch akcí a vlastně, no, takhle bych to rozdělil a pak kolik vlastně bude zabírat ta tvorba toho obsahu? Já si myslím, že studium je tak 20 hodin týdně moje a další 40 hodin je ta práce kolem toho, ale jako všechno, nejenom jako tvorba obsahu, všechno dohromady. Hmm. Jo. Ty zpravuješ lidem peníze? No. Dá se říct, že ano, no. Jo. OK. A jaký třeba největší portfolio někomu jako pomáháš zhodnocovat? Myslím v akcích. O, já to asi, ono tak, tak jsou ty peníze v tom fondu, ale o tom bych asi jako nemluvil, protože to necháváme, necháváme ještě jako teďka uzrát, kolik tam máme peněz, a takže bych jenom nechal takže zprávu ty peníze a ty částky nejsou takhle jako důležité, nebo nechci sdělovat, je to jedna mm -hmm. z těch věcí, které si nechávám tyhle vě. Už nemám problém ty moje nějakým způsobem výdělky a tak dále, ale hmm. tohle zatím nechám. takhle. Tak když cílíte na miliardu, tak si myslím, že už desítky milionů tam máte. Jednou tam ta miliarda doufejme bude. Máme to za cíl? Jo. No okay. do 10-15 do, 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 do let. Zase já měřím ten, ten čas jako v dekádách, já nic. Nevěří v měsících a tak dále. Já si myslím, že vždycky, i když se bavíš třeba s obchodním partnerem a tak dále, tak je extrémně pro mě důležité, jaký časový horizont ten člověk používá. Jestli myslí, pojďme Ondro vydělat do půl roku nějaké peníze, tak mě to vlastně nezajímá, ale řekne Ondro, pojď, máme tady takový plán, pomůže to tomu, je nějaký předpoklad, kolik to bude vydělat za 10, za 15 let. A to je pro mě důležité, v jakých časových horizontu ten člověk přemýšlí, jaké má plány do budoucna, jo, ne, že do půl roku tady potřebuje něco vidět, jo, ale zase je to i tím, že už to nějakým způsobem dělám dlouho a nějakou tu finanční stabilitu u sebe sám už mám, takže to už není pro mě, takže ono to všechno s něčím souvisí, to já jsem se nikdy nekone, netvrdil tím, že jak já jsem přešel z práce, a šel jsem jakoby podnikat, tak pro mě bylo samozřejmě velmi důležité, aby ten biznis vydělával peníze, protože jsem na tom začal se 100% mého příjmu jako záviset. Jo? Takže bylo hmm. to ano, pro mě z začátku primární, aby ten biznis jako šlapal ekonomicky, ale teď už to tak primární jakoby je, samozřejmě, ale i vzhledem k tomu těm lidem, které zaměstnávám a spolupracuji s nimi. Hmm. A není už to to, kdo. OK. A, a ty děláš konzultace ohledně investování do akcí, mm -hmm. jasně, a tam třeba jako setkal se s nějakou jako anomálií, že někdo ti řekl, že mám 100 milionů, chtěl bych teda do akcí. I 500 milionů. 500 milionů. Jsem měl hmm. člověka, s kterým jsme to investovali, a bylo to 500, 495. A zainvestovali jste. Jo, Nebo je, já si myslím, že takoví lidi, jako byl tenhle člověk, se radí s více lidmi, já si myslím, že neinvestovali jenom podle mě, on chtěl vědět můj názor a to je všechno on to podle mě dostal stejně, přesně jak jsme si řekli. A to je to úplně v pohodě. Takový lidi, kteří mají takové majetky, tak spíš hledají různé názory od nějakých lidí, kterých třeba si váží, nebo myslí si, že mají jim něco poskytnout a pak se nějakým způsobem rozhodnout. Jo, takže myslím, že to byl ten, tenhle typ toho člověka. A ty si tam budeš fíčko 10% z částky? Ne, ne, ne. to byl bylo krásné. Ne, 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 beru si normálně, dá se říct, jakoby nějaký fix za celý ten úkon. Jo. A to je kolik? zase, zase nechám, nechám, nechám to. <laughs> takže desetitisíce, deset je mi to jasný. Krásný, hele. Uh, kolik času trávíš tvorbou vyloženě a jako přípravou na tu tvorbu? No? Tak příprava je to, co jsem ti říkal. Ta příprava je to, že Těch já studuju. No, mm -hmm. A tou tvorbou, ta tvorba už vlastně nezabírá samotného, jako nahrát to video, už není, už není takový, jako, tam je, Problém udělat ten nápad a samozřejmě napsat ten scénář, uh -huh. jo. A je ten největší problém, Nahrát to pak už trvá hodinku, to video, že jo. A uh -huh. pak na ním další 8 hodin editor pracuje, takže. je uh -huh. pak jeho práce, že jo. Ale já třeba z každé video na YouTube dělám, tak třeba 11-12 hodin. Ten scénář plus nápad. Jo a editor dalších 8 na něm maká, takže každé video třeba 20 hodin určitě jako trvá na tom YouTube, no. A YouTube je takový hodně nevděčný, no. to je taková no, nevěčná platforma. Člověk, to je strašně těžké, to optimalizovat pro ten úspěch, ten YouTube, no. protože hm, někdy člověk udělá fakt dobré jako video, hodnotné, ale prostě blbě ho pojmenuje, dá tomu špatný náhledák a prostě to video nejede ani na tam je, tam je, aby video bylo úspěšné, tak je fakt nutné udělat úplně všechno správně, hmm. úplně všechno, od zajímavého nápadu, obsahu až po to v úzovkách, jak to video prodáš. To znamená dobrý náhledák, náhledový obrázek, dobrý a, a pak to video je úspěšné. A pokud pokazíš aspoň jednu z těch věcí, tak ty lidi jsou nasraní. Ale fakt jako jo, v tomhle je to Jirka Král, jako velmi jako, hmm. dobrý tvůr se znám, taky říká, že YouTube je fakt jako zlatá klec a je jako stoprocentně, jako na tom vysokém levu to je stoprocentně pravda, protože ono tě penalizuje, pokud nepřidáváš často, jo, a teďka, jo, jak těžký, Hmm. Takže jsi ve zlaté kleci hmm, YouTube a Patreonu? Částečně jo. Jo, to je, protože zase, kdybych přestal na Patreon tvořit, tak ti lidi odejdou jednoduše. Jo? Já je tam nedržím z pistoli u hlavy. Te lidi tam jsou všichni doprovolně. Jo? Nebo já nevím, jak to lidi jako vnímají, ale teď se tam doprovolně přidají a doprovolně tam zůstávají, protože ten obsah pro ně má větší cenu, než to, za co to platí. To je jednoduché podnikání. V podnikání prostě dáváš jakoby nějakou hodnotu těm lidem a ideálně za nějakou cenu, a která cena by měla být ideálně nižší, než to, co oni dostávají. Takže ty po, pořád jakoby uh, dáváš víc, jo? Hmm. To znamená, ta cena, ano, je teďka, je to těch 817 uh, korun a ten předpoklad je, že těm lidem to vydělává víc peněz, protože tam jsou velmi jako jednoduchá úvaha ale ano, musíš prostě na nějaké týdenní bázi pořád něco tvořit, což ty nápady jsou, nejsou, někde to víc kvalitnější, někdy méně, ale když přestanu, tak prostě proč by ty lidi platili, není důvod, mm -hmm. Takže to není jako na, autom, na automatizace nebo tak, já tam prostě si to oddřu. každý ten obsah je oddřetý, mm -hmm. jo? a to samé jako na YouTube, tak jako na to Patron, ty peníze nejsou jako zadarmo, jo, takže je to zlatá kles, jako dá se to tak jako pojmout, ale je to prostě podnikání a mě to baví, já to prostě beru ten hasl v tomhle. Mm -hmm. Tak ono, prakticky jako každý podnikání je zlatá, klet, protože to musíš dělat. Jo, jo, asi, no jasně. A hlavně já to beru, já to furt dělám tři roky, jo. Takže já to beru, že pořád jsem jako v tom začátku toho podnikání. Já to furt budu jako začátek podnikání. jako však, začátek cesty. Až tři měsíčně. No, no, ale ale furt to, já to, jako začátek já, já, podnikání. Fakt, ale opravdu to bude jako já začátek. Já si myslím, že za deset let budu daleko, daleko dál, než jsem teďka. Mm. Myslím si, že to nejlepší mě ještě čeká. I z hlediska toho, že pořád spoustu toho nevím. Já pořád na sobě opravdu vidím, že každý kvartál, každý půl rok se zlepšu. Mm. Jako, jako tvůrce, jako investor. Já jsem i lepší investor, než jsem byl před dvěma rokama. Umím lepší příležitosti, rozpoznat by řekněme zajímavější lidi, takže já opravdu vidím, že pořád rostu a s tím samozřejmě roste i ten příjem a, a tak no, takže nemyslím si, že jsem na píku nebo na vrcholu vůbec ne. Mm -hmm. To beru jako začátek a myslím si, že budu daleko lepší manažer. Já třeba teďka, já teprve poslední rok se učím manažovat lidi. Já mm -hmm. jsem neměl, já jsem dokávat, pokud furt zajímají ty čísla, dokud, dokud jsem třeba nevydělával 600 tisíc měsíčně, tak jsem si tam mm -hmm. všechno sám. Mm -hmm. Od nápadu, střihu, náhled jakou všechno jsem dělal jenom sám. A pak jsem říkal, a já jsem to pochopil až později, že potřebuju editora a potřebuju další lidi, kteří budou se mnou spolupracovat. A ten biznis zase dále vyrostl. Ale to není lehké s těma jako lidma spolupracovat. jsem zjistil, když na ně máš stejné nájmy jako na sebe, tak ti lidi prostě nechcou v 8 hodin brát telefony. Já je vezmu, mm -hmm. když je to biznis, ale ty lidi to dělat nebudou. Že ono je to jako a najít kvalitní lidi a tak dále. Takže já si nemyslím ani, že jsem ještě dobrý manažer jo, těch lidí a do budoucna doufám, že budu lepší, takže zase to skrývá nějaký další růst a tak dále. Tak co jsou teda pro Ondru Koberskýho teď největší výzvy nebo největší výzva? Mm -hmm. mm. Já si myslím, že největší výzva je teďka posouvat ty věci pořád dopředu, a to je jako pořád dokola, dokola to samý, manažovat dobře svůj čas, Hodně se teďka na automatizaci soustředím a mám i vlastně člověka, s kterým jakoby komunikujeme teďka kvůli automatizaci, abych prostě nedělal ty jednoduché úkony, nemusel už dělat vůbec já uh -huh. a snažím se přemýšlet opravdu nad tím, jakou práci komu rozdat. Už se opravdu teďka snažím, protože vím, že už těch projektů mám více a potřebuji uh -huh. se věnovat opravdu těm největším a nejdůležitějším věcem, které mají největší návratnost na můj čas, takže teď je největší posovat ty Věci dopředu a zároveň uh, nějakým způsobem outsourcovat věci na ideálně lepší lidi v tom daném odvětví nebo v tom daném úkolu, než jsem já. Jo, já už neumím já už úplně jednoduše můžu říct, já už neumím nastříhat to video, jako je stříhané teďka. A už bych to nezastříjel. Hmm. To už je úplně mimo můj level, toho, co můj já, já umím editovat videa, ale tohle, co teďka je, jak ty videa vypadají nebo ty failska vypadají už to neumím nakle na takže já potřebuji najít lepší lidi v tom daném odvětví, než jsem já v tom, takže to je teďka moje největší výzva. Tak ty to máš na to, na to no. A ozývají se tě třeba lidi, jako že s tebou chtějí spolupracovat, že ti chtějí dělat videa, střih a tak? Jo, kaž, každý den v podstatě. Každý den. Hm. Každý den pro mě chce někdo pracovat s když to řeknu takhle, hm. ale tam je těžký, tam já, já už Nehledám lidi, kteří pro mě chtějí pracovat zadarmo, já hledám lidi, kterým klidně zaplatím, ale chci, aby to bylo skvělý, Aby byla byl excelentní ta práce. Já prostě jo, ne, Mě nevadí investovat zpátky do toho biznisu, když vím, že uh, budou spokojení diváci, že jim hmm. to dá skvělou hodnotu a samozřejmě ten člověk se mi vrátí. Takže já potřebuji jako excelentní lidi, já nepotřebuji lidi, které. Já nemám čas je to učit to Jo, já třeba s tím prvním editorem, s kterým pořád jsem, my jsme se to spolu učili, protože jsem byl úplně na jiném levelu, já jsem podnikal jeden rok. To rozumím, no. A já, já jsem si s ním mohl po každém videu na dvě hodiny sednout a řekl jsem mu, Adame, tady potřebujeme tohle, dít, takhle, takhle. Já to nemůžu teďka s tím člověkem dělat, jo, takže já potřebuji prostě už excelentní práci a pokud ta práce není excelentní, tak najdu člověka, kdo mi tu excelentní práci doručí. Už nemůžu nikoho prostě není prostě na to čas už. Takže je těžké najít excelentního člověka v nějakém jako obvoru. Tak oboru. to má asi každý, si myslím, hmm. jasně, že je. Jo? Ale já jsem, co jsem zjistil, tak je toho A hráče, toho excelentního člověka, může zaplatit jeden a půlkrát víc, než je třeba trh, ale on ti doručí tak pětkrát více hodnotu. Jo, mm -hmm. jsem zjistil, že jo, jasně, přeplatíš ho, to je vždycky jako logicky, že dobrého člověka musí zaplatit, ale zaplatíš ho nějakou část, ale on ti doručí násobně větší hodnotu, než kdyby zaplatil trh to trh toho daného člověka a on ti doručil jakoby průměrnou hodnotu, tak je daleko lepší zaplatit víc mm. a doručí ti pětinásobnou hodnotu. Mm. Jo, tak ne, to jsou moje zkušenosti, nevím, jestli tak mají ve všech oborech, ale moje zkušenosti jsou v mém podnikání tyhle. Kdo byl pro tebe na začátku největší inspirací vlastně pro to podnikání a ve světě infla, uh, inflací mm -hmm. financí? A ve světě inflací. <laughs> Zahraniční tvůrci jsou nějací fanti, finanční vozovka. To je docela srandovní, ale každý stát má svého finančního youtubera. Každý mm -hmm. jazyk, to je jako srandovní. To jako, je docela fajn, ale Němci mají, Poláci mají a mm -hmm. Američani samozřejmě, Britové. Takže to, co dělám, já není nějak ani originální, mě to jako nevadí přiznat, ale každý ten trh je jiný. Já jsem jako, to, jak se dělá třeba v finančních vozovkách influencing v Americe, je úplně mm. kompletně jiné než tady. Ty lidi mm. jsou na úplně jiných úrovních. Úplně jiný. Já, zase je to blbé říct, my jsme úplně na nižší úrovni mnohem. Já to jo. musím dát na mnohem obecnější úrovni, aby to mělo dosah. Ty videa než v Americe. V Americe můžou jít daleko více do detailů, daleko více do hloubky těch videí. Mě by to i možná i více bavilo, ale ti lidi na to nejsou tady připraveni, prostě. Mm, mm. Na to by se nikdo tady nekoukal. Na ně to je moc složitě zpracovaný obsah, takže já vlastně dělám ten obsah, který je přizpůsobený českému divákovi. Když to řeknu takhle, to prostě jednoduše ten produkt a ta služba vypadá tak, jak ti lidi to potřebují, aby to vypadalo. To je všechno. Mm, mm, OK. Uh. Já bych mohl dělat daleko složitější videa, jo, protože mě to taky častokrát, že dělám úplně jako obecné videa, ale to je tak, jak vypadá Česká republika. Jako, to je celý. Takže je potřeba se vychovat vlastně. Jo, já častěch, jo, jo, jo. A já ty složitější věci pak samozřejmě dávám na ten Patreon, protože tam ty mm -hmm. lidi to chcou a vyžadují, protože se to platí, tak samozřejmě chtějí daleko detailnější videa a můžu si do, uh, dovolit dát tři čtvrtě hodinové video, které není tak dobře sestříhané, ale zároveň, ale je mnohem daleko více informační. Tak to prostě je a tak to funguje. Mm -hmm. jako, já jsem zkoušel všechny možnosti. To není jako, že by mě někdo překvapil, co kdyby jsi to dělal Andro. Takhle ne, já jsem dělal všechno, já jsem zkoušel všechno. Takhle, jak to teďka je, to funguje nejlíp. Mhm. Mm mhm. Mm okay. Kolik lidí z těch pěti tisíc si myslíš, tak jako reálně, reálně jako investuje? Já si myslím, že valná většina. Tak 95%. Jo. To, os... jo. Hmm, to je zajímavé. Jako jo, tam jsou jenom investoři. A já dokonce i na Instagramu jsem si dělal. Na... A na výzkum, kolik vlastně lidí investuje, ale tam je opravdu třeba 86 lidí z těch třeba 20 tisíc co hlasovalo, tak 86 000, 86 lidí investuje. Takže mě i na, invest, i na Instagramu mám opravdu lidi, co investují, to jsou jakoby většinové okay. investory, kteří to jsou, ty lidi mě prostě sledují kvůli investicím a je to ten nýž, takže tam nejsou jakoby nějací lidi, kteří zajímají něco jiného, že mm -hmm. většinově jsou to opravdu investoři, to lidi, co mě sledují, tak investují. Mm -hmm. Já bych se teď rád přesunul do takové jako, uh, víc praxe. Uh, co bys mě mohl naučit a vlastně zároveň předat jako tady divákům, posluchačům, myslím, že aspoň minimálně hmm. jeden se dívá teď. Tak já si myslím, že vždycky záleží, co bych tě mohl naučit podle levelu, na kterém jsi. Když jsi jakoby úplně začátečník, tak já si myslím, že velká příjemná hodnota jenom vybrat tu investiční aplikaci přes kterou budeš investovat, je docela vhodné a nastavit tu hlavu, protože v tom investování je opravdu důležité nastavit tu hlavu. Takže i moje. Videa, která jsou na Patreonu a tak dále, tak polovina z nich je opravdu jenom o, tom, o té psychice, o to o mít ten žaludek na to investování a tak dále. Jo? A to, to říkali i slavní investoři, ono to není jako ani až tak o té matematice, ale mm. o té hlavě opravdu. Mm -hmm. jo, jak, jak je investor klidný, jak dokáže snížit, snášet riziko a podobně. Jo, takže kdybych tě začínal, tak já si myslím, že jakoby velmi jednoduše vybíra, vybrat investiční aplikaci, pochopit vůbec, jaký je tvůj cíl s investicemi, mm -hmm. je extrémně důležité, protože někdo za pět let si chce, vzít, chce vůzovka našetřit uh, přes investování do akcí na hypotéku, je to docela úplně jako, relevantní, jo, tak ten člověk bude mít trošku jiný přístup, než člověk, co to má na důchod za 25 let, no, takže je to strašně, strašně... Uh... Vzít si hypotéku nebo spíš to investovat do akcí? Já to já nevím. Ta, co, co si myslíš ty, to mě jako zajímá, co, co si myslíš jako je tvůj názor. Jako to je strašně... na, na tuhle otázku? No já, já upřímně nevím, to je zase strašně dneska, individuální. Dneska je to individuálně, nějaký je cíl, no. Já dostávám hodně dotazů, jakože třeba mi lidi popisují svoji situaci, a jestli jako první investování a tak. Musí si jako člověk rozvrhnout vlastně, co je pro ně aktivum a pasivum. No hmm. jakože Kiyosaki to řekl, že jo, v knížce Bohatý táta, chudý táta, aktivum je něco, co ti jako peníze jako dává a pasivum se ti bere, ale já s tím úplně nesouhlasím. OK, a jaký k tomu máš jako ty vztah? Jak to bereš ty? Aktivum může být něco, co ti aktuálně třeba peníze bere, ale může ti to dávat jako aktivní energii a pocit třeba bezpečí. Pro mě to byl, a pocit jako zázemí třeba, pro mě to byl ta investice do toho, že z první vydělané vlastně miliony jsme postavili barák. Jo, takže, a všichni se mi smáli, jo, ty, ty děláš tady rozhovory a takhle a udáš takovouhle investorskou chybu a tak, říkám, hele, jako úplně jako si nemyslím, že to má chyba, uvidíte. <laughs> <laughs> OK, OK. Jo, já si myslím, že třeba je to asi bral v tom monetárním smyslu, jako stoprocentně, a ty to bereš v tom, já ne, jak to říct, jako víš, více mentálním. A já s tím jako by souhlasím. Samozřejmě věc, která, která, nemusí dávat finančně smysl úplně, tak ti dává smysl pocitově a tak dále. Jo? Mm -hmm. to, že jo, pokud ti to dává to bezpečí a ten domov asi jako více v něm produktivní a spokojená rodina, tak samozřejmě, že to aktivum pocitové tam minimálně je, byť to finančně nutně nemusí dávat smysl. Jo, když se na dívá, jenom finančně, jenom pomocí tabulek, tak asi to finančně smysl jako třeba dávat nemusí takový, jako když si koupíš investiční no, byt. No, ale no, to jako dává, ale třeba za dva roky, no. OK. Jo, že to třeba nefinancné, nebo tak, a jo, vlastně máš větší, vlastně, jako větší, vědč, hodnotu, no. Uh, no. tak co bys, jako, do, co si myslíš tak jako na první dobrou vzít si hypotéku, hmm. nebo investovat do akcí? Já nevím, tak je to, zase je, fakt je to, ty akce, zhodnocení nějakých 9 až 13 se jako pro, jako dá zvládnout na akcích, jo, je to, hmm. vlastně to není ani až tak těžký, mít 9 až 13 ročně průměrně No a teďka záleží, když si vezmeš tu hypotéku, na kol, kolik, kolik ti udělá toto aktivum, které si za tu hypotéku koupíš, no, to je, jakoby řekni ty, no, když si vezmu hypotéku, která je kolik, teďka 5,5 a 5 Něco takového, no. no mm -hmm ročně a samozřejmě nevím, kolik ti ta nemovitost já si myslím, uh, může vynášet. No, já si myslím, že dneska, jako když budeš mít 8%, 7-8 čistího, tak jsi jako velmi dobrý, takže... Hmm. Já si myslím, takže že v budoucnu jas... akcový trh v příští dekádě bude dělat 10 průměrně určitě v pohodě. A to jenom, že hloupé. Takže se ní, sníží? Bimankry. Ne, zvyší. Nebo zvíši. M, já spíš to vidím dobře. Do další dekády, i vzhledem k tomu, jaká byla situace poslední 2-3 roky, já si myslím, že příští dekáda jako hloupý index ti udělá 10% ročně průměrně. Takže pak už můžeš kalkulovat já jsem ten nepolíbený akci, takže já tam dám peníze a mě měsíčně něco chodí, nebo to jednou za půl roku ročně? Hmm, to, to, to je to, co popisuješ, vlastně dividenda. To znamená, že ta firma ti vyplácí ze svého, jakoby dá se říct free cash flow nebo volného peněžního, toku ti vyplácí a část toho zisku, tak ano, to pak chodí kvartálně, a ta dividenda může být jakákoliv od 1,5 až třeba do 9 jo? Já mám mm. společnost, která vyplatí 1,5 ročně, teda z investované částky, ale mám třeba i Altru, což je tabáková společnost, kde mám 9,5 ročně. Mm -hmm. Jo, to, a, a nebo mám Česk, který mi vyplatil 28 ročně teďka. Jo? Jo, když... a 28%. Uh, já jsem nakoupil nízko, já jsem nakoupil, já mám průměrnou kolem 400 kupu, mm -hmm. A hodně, nebo dividenda byla přes kolem 100. Jo, Takže přesto lehce, myslím mm, si. To, to nepamatu. A že, takže, Ale bylo to nějaký 27-28 z investované částky, ten čas, takže to jsou takové jakoby, ale to, o čem se bavíme, o tom indexu, o, o, o těch ETFkách, tak jsou víceméně jsou lepší akumulační, mm. to znamená, že nevyplácí dividendu. Proto takže bereš jenom, jako kdyby se ti ta nemovitost zhodnocovala, hodnota té nemovitosti. Akumulačně složený uročení, jako a složený úročení, byte... jo? Tak, úročení. Normálně hod, roste hodnota těch akcí, které jsou v tom fondu. Mm -hmm. O nějaké procenta a průměrně ti to dá o des, 10% ročně. Uhum, uhum. jo, ale ono ti to nic nevyplácí, to se jenom zvyšuje hodnota, cena té akcie. Jo, třeba jedna akce toho fondu stojí 400 dolarů a za rok bude stát 440, no, takže máš okay. 10%. No jasně nikdy to nemůžeš říct, to, to je asi, no, je to asi samozřejmě, jo, to je. Ní, žádná investice není jako 100 vždycky každá investice nese samozřejmě riziko a cíl tebe jako investora je pracovat s tím rizikem, jak je to riziko pro tebe důležité, jestli je pro tebe únosné, a pak podle toho alokuješ svůj kapitál do toho Mm -hmm, mm -hmm. Jakou radu bys dal člověku, který by se tě zeptal jako Andro, ale já chci zažít nějaký jako velký finanční úspěch, co mám dělat? Jako si začít podnikat, <laughs> jo. Takže, protože samozřejmě to asi konečně jako není žádné tajemství, protože čím víc člověk dá do investice, tak tím více se mu vrátí. To je investice, když investuješ 100 korun měsíčně, tak samozřejmě to dává menší finanční smysl, než když investuješ 100 000 korun měsíčně. Hmm. Jo, takže a investice nejsou pro, pro rychlé. Já nevím, to záleží, jaké bereš na sebe riziko, ale hmm. třeba to akciové investování, opravdu to je velmi, když to děláš dobře a to, co já učím, tak konzervativnější investování, tak to dává extrém, je to extrémně, řekněme, až jistá cesta k tomu zbohatnutí, ale není to za rok. Hmm. Jo? ani, ani za dva, ani za pět let. Jo? ale za těch deset. Proto já jsem pořád, když jsme se bavili o té miliardě, tak to dokážu říct, protože umím předvídat ten tok těch, těch, těch budoucích zisků na těch akcích, pokud se nestane třetí světová, a to ani ta třetí světová by byla v pohodě, ale prostě pokud nevybuchne planeta, nenarazí do nás asteroid. Jo, takže, ale, ale samozřejmě když do toho dáš 100 korun tak ti to neudělá. Jako. A to je ve všech investicích. Jo. Takže pokud finanční úspěch, tak bych se snažil velké peníze vydělat. Hmm. Jo, to, jako, není třeba jako říkat, ty investice, se bavíme o těch 10-13 tak jo. Hmm. Je to pořád 10-13 Ty máš velký vzorek vlastně lidi na tom Patreonu jako asi s kým se setkáváš a mm -hmm. tak nějak zhruba asi jako víš, že máš jako hodně data, jak jsi říkal. Dát. A mě to baví strašně práce s těma datama. Jo, tak jak si třeba pracuješ? Mm -hmm. Já jako dost často jako analyzuju tu data a podle toho upravu ty moje vstupy, jo, ať už je to ten YouTube a tak dále, tak člověk ten Google mu dává fakt jako hodně dat, hmm. no, to ty asi jako by víš, že já vidím jako retenci, kdo se na to dívá, jak Když reaguje. To bys <laughs> tak to bys měl. A bys byl správně, tak to by to měl. No, já, já a to bys fakt měl, ale jako bez, bez, bez randy, je to důležité, pokud chceš to zlepšovat jako kvalitu a, a sledovanost. Jo, hele, já jsem jako strašně fankáš tomu, to hodně věcí jako... Uh, jakoby, jak bych to řekl, dávám extrémní pozornost a extrémně hodně času, to je určitě tak 20 až 30 hodin týdně, jakoby tý tvorbě, mm -hmm. jo, a říkal jsem ti, že to sám, jako to všechno to, a ale tohle vůbec, jako já ani nevím, že to tam je skoro, jo. Jo, čo? chápu, OK, ale je to blbý, jako u, no? u každého podnikání prostě, pokud to chceš dělat dobře, tak musíš jít do těch uh, detailů a musíš mm. to studovat. Jako mě to vlastně jako je to v pohodě, ale to záleží. Buď chceš být profík, chceš mi ty výsledky, anebo nechceš, ne? jak to říct. No. Jo, jo, a ono to, neříkám, že to nepojede, jenom říkám, že by to fungovalo líp, to je celý. Mm -hmm. Jo, když bys na to koukal, to je celý jenom. Ale jo, prodal jsi mi to. Jo, jenom... <laughs> ale jasně, tak já vždycky říkám, jako, já vždycky miluju, když vlastně může dostat radu, protože je tam jako nějaká nedokonalost z mé strany a extrémní prostor pro zlepšení. Jak jsem začal chodit do fitka, jo? že vlastně jo, vždycky nějaký svaly trenér říká, říkám, a ten mám nebo nemám? On, no, mám ho všichni, říkám, no, já ho nemám. <laughs> Takže je možnost jako o, se zlepšovat, což, což je super. Jo, jo. No, takže s těma datama určitě pracuji. Jednoduše asi jako interakce s tím daným obsahem, dívám se na, na tu sledovanost, na prokliky, jak lidi reagují, like to dislike, jakoby poměry a tak dále. A i na tom patronu uh, už vím, co funguje, jako co, co, ty lidi mají rádi a co ne. A takže ten obsah je tam extrémně jako přizpůsobený tomu, aby těm lidem dával smysl a tu hodnotu. Jo, takže jednoduše jako zpětná reakce. Jo, hlasování různé a tak dále. Jsem několikrát měl na Patreonu nebo na YouTube, co lidi mají nejvíce rádi. Takže všechno je ta zpětná, zpětná, vazba a podle toho nějakým způsobem optimalizuješ. No a já jsem třeba až tak daleko na tom YouTube, že prostě mám jednoduše napsané. Já si vždycky, jak mám nějaký náhledák, něco na mě koukná, tak já mám si dělám screenshot, tohle mě zaujalo, na tohle bych klikl, tenhle název se mi líbí. A mám prostě tabulku slov, na které to moje publikum lépe reaguje, na některé ne, ne. Takže já i vím, jak, jak kombinovat určitá slova do náhledě a tak dále. A teď tím prostě pokud chceš být v tom 0,1%, tak je to prostě nutné. Já vím, že ti nejlepší tvůrci to dělají. Pokud se podíváme na mistra Bísta, podíváme se na ty nejlepší finanční influencery, to je prostě jejich práce, je to součást práce. My dokonce máme náhledějáky, jak se i náhledějáky, tak my děláme, pokud se pohybuje kdo v marketingu, tak více to je AB testing, hmm. tak my máme i více náhledějáků a testů, v rámci toho, jak se vydá video, tak se testují náhledové obrázky, na které publikum lépe reaguje a proklikává. A to si myslím, že na české scéně dělá tak málo lidí, ale v zahraničí je to úplně běžná věc. Mm. Tady, tady opravdu stačí dělat věc desetkrát hůř a stejně jsi úspěšný. Mm. Oproti třeba Americe. Já myslím jenom můj obor, já říkám jenom fakt nevím ostatní, ale YouTube se dělá, dá dělat desetkrát hůř a stejně jsi úspěšný. Mm. Protože je jenom ten AB testing náhleděku, to znamená, že fakt zkoušíš různé typy náhledového obrázku. A díváš se, který je úspěšnější, a ten tam necháš, to dělá tak. A je to práce navíc, protože vytvořit další náhled, jak trvá hodinu a půl, třeba. Mm -hmm. jo? Každou, my děláme v náhledě v neděli. A každý náhled, jak stojí hodinu a půl, navíc času v neděli. Jo? Že si sedáme s editorem a děláme to. Ale to je to, co tě odlišuje od toho, jestli jsi první, nebo jsi desátý, dvacátý a tak dále. Mm -hmm. takže, takže i tohle se dělá, je to nějaká práce navíc. A, ale funguje to velmi dobře. Já jsem tak zachránil nespočet videí, které by byly průměrné až podprůměrné, ale jenom tím, že jsem změnil název toho videa a ten náhledák, tak, se, tak ty byly, byly, nadprůměrné ty videa. A za to, za to Google, za to YouTube ne, nepenalizuje třeba, že měníš náhledávky ne. nebo název videa? Vůbec ne. ne, vůbec ne. A naopak, když vidí, že naopak se to Snažíš video probudilo, jako? tak ho pak popušuje dál. Jo. jo. A máš nějaký screenshot náhledáku nebo názvu videa ode mě z YouTube? Od tebe... Je... Oni obecně docela dobře fungují ty čísla, takže o tebe zatím nemám, ale díval jsem se, já se u každého dívám, jak jakoby ty náhle nějaký dělá a jak dělá ty a, názvy videí. Mm -hmm. A o to se jakoby samozřejmě snažím inspirovat, protože ono, co už jednou fungovalo, tak bude fungovat znova. Teď mm -hmm. klikáš na stejné věci. Mm -hmm. Ale to je jednoduchý marketing, jak, jak ty věci dělat. Takže, a mě docela udivuje, že někteří to dějí strašně už dlouho, ten YouTube, a vlastně to dějí pořád dobře. Ale tím, že se neberou tu zpětnou vazbu, to toho asi myslím, no. mm, mm, jo, Ale pořád jde co vylepšovat. Já jsem dostal úžasnou zpětnou vazbu, na který pracuji, že jeden chlapík mi napsal do komentářů, a klidně ten komentář můžu dát. A vlastně on tam napsal, že host super, že je na tom jako hodně, myslím, že to byl u Maxima, že je na tom hodně jako dobře jako rétorsky, informačně fakt jako paráda. Jako já ten moderátor by udělal líp, kdyby tam nebyl. Jo, jo, to jsem to je stál, no, to je takové třeba pra, spektra, pravdu. třeba si na to jako najmu a... Mě lidi, mě lidi že moc ukazují zuby a tak, to je fakt jako... Že moc ukazují zuby? Jo, takže některým vadím, že moc artikul, že moc ukazují zuby a je, je to jako... Když máš někdy zubina. je to zvláštní, někdy to způsob... A když máš Ale... pěkný zuby, tak <laughs> Někomu to může vadit. Jo, jo. Náhodou to je, jako si myslím, takový, z toho depozit energie, když i introvert se směje. Mm, je to možná. Je to možná. <laughs> tak pojďme do bulváru. Co Ondra a ženy, nebo muži? Že <laughs> <laughs> u, u, mě ženy. Pouze. Ženy? Jo, jo. <laughs> a nikdy neříkej nikdy, veď. <laughs> Zat, zatím se to ve mně neprofudilo za 30 let. A uh, no, tak já jsem, já jsem teďka single, my jsme už jako víc než rok s přítelkyní se rozešli. Jo. Mm -hmm. A to byla třeba i jedna z věcí, která jsem obětoval tomu podnikání, jo, my jsme se s přítelkyní poznali, jak já jsem byl zaměstnaný jako právník a samozřejmě ten, uh, ta uh, nějaká moje pracovní pozice se pak zlepšila, zlepši, uh, změnila uh, na to podnikání a vyžaduje to úplně jakoby jiný, jinou energii a tak dále. Takže, Takže já to jako... obětoval na oltáři YouTube. Škrt. Jsi <laughs> velký Částečně se tak dá říct, no. Jo, Jsou prostě, to oběti, věď? Prosím? Jsou to oběti. Jsou to oběti, Ježíš Maria. Je strašné. Jo, to je, prostě člověk si musí vybrat to svoje utrpení. Jo, já to říkám, a i v zanenčí je, you have to choose your suffering, se říká, že jo. Že si musí vždycky obětovat to, to, to prostě vybrat si to, to, co si protrpíš, no. Ale jo, to, že tak to prostě bylo, no a... A hledá teď Ondra Koberský nějakou přítelkyně? Já to nechávám asi ve volném průběhu, já mám fakt jako extrémně málo času. A píšou ti holky třeba čau, tady jsou kalhotky. Píšou dost. Posílej kalhotky? Kalhotky posílej. Tak, tanga? <laughs> a, různě, různě. To je zrovna tyhle soukromé věci nechávám, ale ano. Jako, a co čím, třeba... čím je člověk více známější a to mají úplně všichni, to není jako jenom moje nějaká, nějaké to, že určitě i, i to, to druhé pohlaví vždycky ti projevuje více, více pozornosti. No a co ti třeba nějaký bizár poslala nějaká holka, a když fotku nebo domů. Já to asi nechci rozebírat, protože jako různé, různé i bizáry posílají. Tak ale... řekně něco, tak je to fedele. Jsme tady, tady na ne, ne, Nejsme, ale. Uh, Počkej, ty tady. Já, já jsem minimálně uh, za kamerou. Ale mm, já nevím, takové třeba starší ženy nemají takové, by řekl, to sociální cítění těch, sítí a tak. Takže pošlou třeba... ale třeba nevhodné fotky. Plácnu. A nechci fakt dále rozbírat. <laughs> jo, že tak. Ale jako nebráním se, je to v pohodě. Já to všechno beru, já tyhle věci beru... Takže já rád, mám, daj srdíčko. A já rád. řeknu, já mám, tolik, já mám tolik starostí s, s, tím ponikáním a dalšíma věcmi, já to beru sportovně, tyhle všechny věci, úplně v klidu jsem s tím. ale nic, co by mě jako rozrušovalo. V pohodě, v pohodě. Co teď obětuješ mm. pro to, abys mohl dělat to, co chceš? Ještě mm. spoustu věcí. Čas s rodinou, čas s přáteli a řekl bych asi i čas v zahraničí, já rád cestuju, tolik, protože jsem zjistil, že nejsem tak produktivní, když jsem na tom Bali, než když jsem v Česku. byl na Bali tři týdny v česku. Pět, pět týdnů. Pět, pět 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 Jaký to bylo? Bylo to fajn, bylo to super, ale biznesově jsem tolik tak neudělal, tak prostě hmm, hmm. to nebudu opakovat, protože prostě by mě to stál nějaký biznisový rozvoj, tak to prostě nedělám, ale pravděpodobně mentálně by mi to mnohem více pomohlo. A prostě to bylo jako oběť. No, takže to, že já si myslím, že obecně všechno je to ten čas, který mi to, který mi to bere a tu mentální energii. Lidi jsou na mě hodně teďka naštvaní, i kamarádi, protože třeba tři, čtyři dny neodpovím na zprávu, ale já prostě třeba v 8 nebo v 9 večer skončím a já normálně nemám chuť prostě zvenout ten telefon a s někým si psát. I prostě hloupé jako odpovědi a tak. Takže, ale jako spousta zase, já ty kamarády mám dlouho, takže oni to hmm. chápou a jednou za čas se s nima vidím, tak tam samozřejmě věnuju ten čas. Jo, zase já, když s tím člověkem jsem, tak se snažím tomu člověku věnovat 100% pozornosti, to znamená, hmm. nejsem na mobilu a tak dále, protože vím, že pak zbylých čas jako prostě budu, jo, když s tím člověkem nebudu. Takže já zase snažím mimo ten online svět, tomu člověku uh, dávat 100 pozornosti, protože toho času není tolik, ale když aspoň ho jo, s ním jsem, tak se mu snažím jako věnovat nebo vzájemně se snažíme věnovat co hmm. nejvíce. Máš nějakýho kamaráda? Jo, mám. Jo. Já si myslím, že mám tři, čtyři jako fakt dobré kamarády, kterými vím, že jako by stojí za mnou, můžu se s nimi poradit a můžu se na ně spolehnout. Jo, tři, čtyři určitě budou. A ty jsou od začátku nebo ještě předtím, než to začalo, nebo Já si někdy? myslím, že to je půl na půl. Jo. Dva jsou od začátku a dva jsou takový, které jsem opravdu poznal třeba přes ten, přes ten biznes nebo přes ten YouTube. Ale nějak jsme si extrémně sedli v posledním roce a půl a vím, že se už i po roce a půl dokážu jako rozpoznat, že to jsou jako velmi dobří kamarádi a vzájemně to myslíme spolu uh, se sebou dobře. Mm -hmm. Mm -hmm. Co je pro je teď nějaká jako výzva, kterou víš, že budeš mít před sebou? Mm, já si myslím, že ta výzva je obecně o, ten fond, jsou to ty podíly a obecně biznis. já to beru, já beru, business jako jsou konečné hry a nekonečné hry, já to, Hmm. různé věci rozlišu. A třeba, když máš zdraví, nebo to, že vypadá člověk dobře, je fit, fit, a tak dále, to je jako by nekonečná hra. A v té hře se snažíš zůstat jako na vozovkách na tom, na tom topu a nebo růst dál. Jo? Takže to je asi nekonečná hra, to nikdy by nekončí. To, člověk, cíl není být, jakoby se dostat do formy, ale zůstat ve formě, když už tam seš, jo? Nebo, jo, nemít úspěšné podnikání, nebo ne nezaložit úspěšné podnikání, ale pak ho udržet co nejdéle, protože všechny jako uh, právnické osoby jednou zaniknou, jo, některé zaniknou, některé zaniknou za dva roky nebo za rok a některé... Některé zaniknou... převezou manželky. Pře převezou manželky <laughs> nebo děti, ale stejně to za tři nebo za čtyři generace většinou všechno skončí, i když to je extrémně jo, dobrý biznis, tak... Jo, to, je, to je dobrý, jakože... Fakt málo biznisů přežije dvě generace a ještě méně tři a ještě méně čtyři a to už pak, jo. Takže No, takže asi zůstat v té hře a hrát ji na co nejvyšším levelu po co nejdelší dobu. Takhle obecně odpovím, jo, protože to je vlastně ve smyslu pravda. Mm, mm, mm. jo, ja, to mi to přijde jako zajímavý. Jsi šťastný? Mm, já si myslím, jo, jsem. Já na to odpověď je jednoduchá, jsem. Jo. Dělám samozřejmě i věci, které mě nebaví, ale dělám jich daleko méně, než jsem dělával. Protože to beru jako za... A cokoliv mám tu svobodu. Jo, pořád jako byť jsem se bavil o nějakých těch obětech, ale já to dělám všechno jako záměrně, takže já se na to nemůžu stěžovat, jo, že já bych mohl pracovat daleko méně. Jak kdybych prostě dělal obyčejného youtubera nebo influencera, to ta je tak málo, jako furt málo práce, jak kdyby opustil všechny jako ty další věci, co dělám, mě bych by stačilo pracovat jeden nebo dva dny a pořád bych měl jako nadstandardní příjmy. No jo, ale... Jo? ale nebylo by to ona, to by nebyla ta sranda, jo, mm -hmm. vůzovka, to by nebyla ta hra a já to všechno vlastně si dělám jako záměrně ty mm -hmm. věci a postupně pak samozřejmě chci ubírat časem, jo, ale teďka to je tak, jak to je a jsem za to šťastný, jak to je, protože jsem si to vybral, mm -hmm. takže nemůžu si stěžovat, že ne. Mm -hmm. Všechno dělám záměrně ok, super. Máš nějaký zajímavý projekty, který připravuješ, a o kterých se třeba ještě jako nemluvil a řekneš nám je? Mm, já si myslím, že brzo zajímavý zajímavé pro lidi bude ten, ta naše Monery, ta aplikace, to brzo spustíme. Monery, jo? Monery. A už je to, bychom chtěli i do zahraničí, takže to bude obecně, oh světová Takže je heví, startup, jo? takový. Je to, asi je to startup. Uh -huh. A co znamená Monery? To vlastně tak Monery, je to na money, že jo, na peníze. Jo, tak je to, neznamená to jako takhle, obecně uh -huh. to slovo neznamená nic, ale uh, je to název ne, název té firmy, té aplikace, no. Takže začátku začátku určitě začneme v České republice a uvidíme, jak se to chytne tady. Zatím ta odeva je velmi dobrá, i ta komunita to přijala velmi dobře. Hmm. A už tam máme stovky lidí předtím, ještě než to začalo. Hmm. A určitě tam bude verze zdarma, samozřejmě tam bude verze placená. A už tam máme teďka stovky lidí, a ještě jsme to vlastně oficiálně hned nespustili, takže hmm. vylepšujeme to a samozřejmě to žere hodně času a peníze. Ale je to i něco, co právě Chci i mezinárodně, pak s klukama. Já to mám s ajťákama má tu firmu, že ajťáci, co to, co to vývojí tak zároveň jsou vlastníci mm -hmm. té firmy, takže to je takový tak fajn. A, a tak chceme to i do zahraničí, co nejdříve pak dát. Mm -hmm, mm -hmm. No, že to, že to je něco, ale asi úplně nic někoho jako jiného netajím. Netajím, mm -hmm. jo, je to všechno tak jako mě lidi plus minus znají to, co dělám. Takže, jak, jak jsme se bavili pro mě, já si myslím, že je lepší dělat pár věcí, ale dělat je sakra dobře na nejvyšší úrovni, než abych byl člověk diverzifikovaný do desíti věcí a každý dělá průměrně nebo podprůměrně. Mm. Jo, to, to je strašně velký problém, co vnímám i u podnikatelů, že se strašně moc rozvětví a pak vlastně neví, kde jim hlava stojí. A, ale ono stačí dělat prostě po dekádu jednu věc, ale dělat ji nejlépe v České republice a nepotřebuje nic jiného. A já si nemyslím, že. Jsem na konci, jo. Jasně jsem na nějakém stupni, ale dále to zlepšovat jo? Jo. a vyvíjet se dále. Určitě je v hlavě uh, více, uh, jsem zjistil, že lidi baví jako více. Protože já jsem takový přemýšlivý a tak dále, že lidi více baví i ty moje povídací videa, takže určitě do budoucna budou nějaké vlogy, mm -hmm. jsem v jednání s kameramanama, že prostě mě budou sledovat můj den, date life mm -hmm. a tak dále. Neučit nebude to gro, toho, ale jednou za šest týdnů si můžu představit, že bude nějaké video v terénu, kde mě kam půjdu, nějaké schůzky, budu více povídat, co si myslím mm -hmm. a tak dále, Takže to pro, pro bude proti na ty rýze finanční videa. Mm -hmm. já by Jo, protože to lidi, to, lidi to, baví, lidi chtějí znát lidi a tak dále, takže to je něco, co do budoucna asi příští rok už začne. Hmm. No, ten content jde pořád, pořád zlepšovat. Kdo je Ondra Koberský? Já si myslím, že Ondra Koberský je to investor, člověk, co podniká v médiích a dělá to, co ho, co ho baví a snaží se to zprostředkovávat světu. Nějaké, snaží se trošku i něco jakoby změnit v rámci té České republiky, co tady prostě Lidí lidi za těch třeba 20 let se úplně jako by to nehlo, ta finanční gramotnost. A já se to trošičku snažím snad zlepšit k lepšímu. Jo? Byť to může být u pár tisícovek lidí, možná i u nižších deseti tisíců během kariéry, tak si myslím, že to má smysl. I, i takhle. Že ta moje práce má smysl, si myslím. Kdybych ti řekl, že tady vedle ve studiu v další místnosti máme stroj času, na co by zapoužil? A začal bych podnikat dřív? Asi bych začal podnikat dřív. Šel bys na práva? Asi ne. Asi nešel, ale zároveň toho vůbec ne, tu ani trošičku, protože mi to dalo spoustu věcí. Přístup k práci mi to dalo v smysl pro detail. Advokáti, co jsem jako nadřízení, tak byli si myslím schopní lidé, manažeři, hodně mě cepovali. Takže ten můj přístup k práci je diametárně jiný oproti ostatním v vozovkách influencerům. Hmm. A můžu se právě proto jsem tak rychle vystoupal, protože ti lidi nemají takovou disciplínu, nemají takový smysl většinou pro detail a tak dále. Takže mě to právo jako dalo hodně v tom smyslu, že advokáti v České republice, by většina z nich minimálně jako fakt jako jsou profesionálové a když ty soft skills, které získáš tam, mm -hmm. pak aplikuješ na jiné věci, tak se ti máš předpoklady k tomu, aby se ti dařilo i jinde. Mm -hmm. jo? Takže O, takže nelituju toho, ale asi bych nešel. protože bych na to stejně přišel dřív nebo později, ale absolutně toho nelituju, protože mi to dalo hodně. Jo. Už jenom napsat blbý e-mail, spousta lidí to neumí, ale jak už jenom poslat jako inteligentně. Uh, strukturovaný e-mail, což mě naučilo prostě ti lidi, já jsem to neuměl moc napsat jako e-mail, přijámá mi no, taková blbost. To ale ale se kři... na škole. Ne, to se nenaučí Zásadní na škole, je, ale tak... v praxi ti advokáti a tak dále mě ukázali, jak jednat s klienty, jak přistupovat uh, k e-mailům a všechno, jak to strukturovat, takže mm -hmm. už jenom na tom člověk pokud něco pozná, to jsou takové maličkosti, ale on to jen celé jako dotváří, takže jen toho nelituju, ale asi už by do toho znovu, jako kdybych mohl mít stroj času, jako to už nejdu. Mm -hmm. Jednoduše. nejdu. Přemýšlíš o nějakých jako jiných investicích, než jako nemovitosti, podíly, uh, akcie a třeba teď kom ten můj startup? Jakože... Já si myslím, že člověk, jakoby ty investice, to je to jako celý život, jakoby mm -hmm. i přátelství, s, kterými kterýma lidma se stýkáš, to je všechno investice, tak já na tím samozřejmě takhle přemýšlím, jenom to jako není ta investice, která je nutně jakoby jenom peněžitá, jo, to, že určitě to tak beru. Mm -hmm. jo, že každý člověk, do kterého s kterým trávíš čas, je vlastně tvoje nějaká investice, protože Jo, ono je na to kliše, ale samozřejmě tento okolí tě ovlivňuje, jo, a s, má kterýma lidma se stýkáš, tak takhle přemýšlíš a takové máš ve smyslu příležitosti. Mm. Jo, ale spousta lidí se třeba z začátku ptá, i těm, protože to myslím si, že to je důležité poslovství. se ptá, jako by Ondro, ale jako, jak já sama mám potkat s těma miliardářema, nebo s těma zajímavými lidma a tak dále, protože já nikoho takového kolem sebe nemám. Tak jako je právě důležité první rok, první rok a půl sklopit hlavu a třeba jenom pracovat, pracovat na sebe a být, pro, být nějakým způsobem zajímavý, něco si vyvinout, nějaký skill a pak, budeš, pak se dostaneš, to, to půjde jako pak samo. Jo, já jsem první rok třeba jenom pracoval. Já jsem, hmm. jsem, mě nedává smysl networking, když nic neumíš. Nebo prostě, jo, nemáš jako co nabídnout. Tak já nevím, jo, takže mě dává smysl první vybudovat sebe a pak ty lidi budou chodit sami. Já taky, když jsem někde takhle, tak mě ti lidi už osobou sami, Přemě mě znají přes ty sítě, ví, co dělám. Pravděpodobně ve mně vidí nějakou hodnotu nebo nějak něco zajímavého. Ale v začátku bylo nutné ty skilly dostat. Jo? Takže prvně čas mákat na sobě a pak ty lidi přijdou nějakým způsobem sami. Já jsem to tak měl. Já jsem nikdo jako nikdy neoslovoval, ani ty jsi říkal do podcastu a tak, že lidi se zvou sami. Jsi se nikdy nikde nikde nezval. Mě všude, mm -hmm. ať už to byl Forbes, ať už to byl Check Ranch, ať už to byl DVTV, ať už jsou další z podcastů, já jsem se nikdy nikdy nezval. Ty lidi, protože viděli ve mně nějakou tu hodnotu, že bych mohl co předat, tak mě pozvali, to všechno. Mm -hmm. jo? Takže prvně je nutné vybudovat sebe a pak tohle. S podcastem a to mám stejně, taky se nikam nezvu. A mě, no, mě skoro nikdo nikam nezve. A to přijde, to, ale, je, mě, mě, to mě, to, přišlo třetí rok. Mm -hmm. jo. Ale jako pár podcastů mě, mě pozvalo, a mm -hmm. většinou kamarádi, když tak řeknu. A, ale to taky nezajímavé. Spíš, spíš, je to o těch hostech. Jo. Já, si, já nevím, jestli se vůbec podcasteři navzájem zvou, protože možná to můžete vnímat jako konkurenci. Víš, mm. ty vlastně dáváš reklamu tomu danému člověku, že nevím, jestli vlastně je to jako běžné, že podcasteři zvou sami sebe. Nevím, možná jo, ale jo. Takže já jsem já po... takový jako přemýšlení. Já, jsem, já jsem, já jsem podval, ale tak jako by to je taky ty malý podcasty, mm. že? ne, velký média. Nás sleduje teď, no, tuhle tu show sleduje hodně lidí, kteří jsou v nějaký rozhodovací fázi, a já na ně nechci jako zapomínat, protože v té situaci si byl ty, v té situaci jsem byl já, nějakým způsobem nechci říkat jako na začátku, ale v nějaký takový ty jako mám zaměstnání, ale úplně to není ono, protože pracuji na snu jako někoho jiného, 40 hodin týdně, 40 let a vlastně se moc jako neposunu jednoduše, jo. A, a strašně rád bych si plnil ty svoje sny. Jenže já nevím, jaký ty sny vlastně jako jsou a jestli to není jenom nějaký, jako nějaká pohádka, o který toužím. Tak v no. této tý jasně, a co by to poručil tomu člověku? Jako? Já si myslím, že nejvíce jako klidně to začít budovat při té práci. No. To je to, to vždycky, jak ten nekomfort tvůj. Vždycky je to, jestli ta bolest uh, z té změny je jakoby větší než ta, co cítíš teďka. Že? Nebo respektive, chápeš, pokud furt říkáš, jako, že chceš tu změnu, ale neuděláš jen, tak pravděpodobně ji pořád nechceš dostatečně. Hmm. Pořád ta tvoje situace není pravděpodobně tak, tak náročná, nebo v úzovkách ta bolest, kterou cítíš, není tak velká na to, abys tu změnu provedl. Jako jednoduché. No a no, takže takhle. A asi klidně jako začít při tom zaměstnání. Já jsem taky začal. Já jsem první rok měl zaměstnání a při tom podnikání. Já jsem jako neskončil v práci a začal podnikat. Já jsem, já, já když jsem skončil v práci, tak moje podnikání už generoval dvakrát tolik jako, jako příjem zpráv, jako zpráv, že hm. hm. já jsem, moje už, to já jsem, Věnoval tomu méně času a generovalo mi to víc peněz, jako jak v ten moment, kdy já jsem končil už jako, jako právník. Jsi hodně konzervativní. Já jsem hodně to... konzervativní. Že ale, extrémně, ale já to jsem při... extrémně bojím rizika. A ale mi to přitom tak jako nepřijde. Vlastně. Já jsem hodně jak... konzervativní. Já no. se vždycky všechno rozmýšlím strašně moc krát a strašně přemýšlím nad rizikem toho, co dělám vždycky, vždycky je to strašně. Možná to někdy t... přesně lidem to tak nepřijde, ale moje věci, co dělám, jsou extrémně promýšlené do detailu. Mm -hmm. Ale všechny. Jo, takže vždycky je tam nějaký, nějaký pojištění oproti to, o, tomu riziku a tak dále. Takže přesně, já jsem skončil v práci, kdy už mi generoval dvakrát tolik. Takže já, pokud to, tak můžu to zkusit při té práci. Je to, hodně, prá je to hodně, hodně práce. Já jsem první rok fakt jako kdy bylo podnikání a práce. Já jsem jednou pracoval jako non-stop. Hmm. Jsem neměl vůbec off, Vůbec žádné mm -hmm. nevolna jsem neměl. Takže jde o to prostě jako povolat boha změny do hlavy, mindsetovýho mm -hmm. jako nařezávače, tak aby člověk dostal sílu a nepustil ten Netflix a dělal na svém snu? Já si tak, já, jsem, já nevím, jestli v tom jsem trošku, to vlastně já si myslím, že pokud, pokud prostě lidi o tom jenom mluví a vlastně to nedělají, tak prostě jednoduše to tak asi nemá být. Prostě jednoduše, já furt říkám, no, mě, to, mě ty práva prostě začaly srát, tak proto jsem začal podnikat. Mě ta práce prostě srala. Tak proto, to, byde, to byde <laughs> proto, jsem, proto jsem, proto jsem, jednoduše začal k tomu něco dělat, protože jsem se necítil jako úplně e, komfortně, jo, v tom právu, takže jsem si řekl, hele, tady tohle mě baví, to, co když ale nikoho vlastně neznám, tak jednoduše si vezmu mobil a začnu se natáčet a uvidím, kam to půjde. Mm -hmm. Jo, a došlo to tady do tohle stádia, protože jo, rád jako zase věci zlepšu a tak dále. No, takže jednoduše zkoušet, ale když to ten člověk v sobě nemá, tak to nemá prostě, no. To je jako strašně těžký, no. Třeba moji rodiče jsou super zaměstnanci, ale nebyli mm. by dobří podnikatelé, no tak to prostě je. Mm. Co na začátku A lidi vlastně, jako když jako si točil videa, věděli, kolik tomu jmenuješ času, ale vlastně jako ještě nic nebylo. Mm. To Ten nejhorší období, no. Ten to nejhorší období, kdy tomu věnuješ desítky hodin, stovky hodin, ale nejsou tam ty výsledky. To je, Třeba prostě, já jsem takový jako tvrdohlavý v tom, že já mě to nevadí, že roky neuvidím výsledky. A prostě, uh -huh. prostě do toho budu tlačit, dokud ten výsledek bude. Ale ne každý takový je. Uh -huh. jo, ale já jsem schopný prostě dělat věci roky bez toho, aniž bych viděl nějakou, nějaký výsledek, úspěch. Uh -huh. Protože vím, že to dává nějaký smysl. A jednou ten úspěch přijde, možná za rok, možná za tři. Tady říká, že to bylo relativně rychle. Asi je to pravda. Mohl jsem klidně pracovat na tom pět let a nemít takový úspěch. Ale... Prostě to tak, jako je třeba už je i štěstí, ale je třeba tomu štěstí jít jako naproti nějakým způsobem tou prací. Mm -hmm. Já jsem si že štěstí je vlastně převlečená tvrdá práce, že si vytváříš ty příležitosti. Jo, samozřejmě, vytváříš. Když jsi jako obecně jako jo, naskilovaný člověk, tak opravdu máš lepší schopnost rozpoznávat mm -hmm. to štěstí. Mhm. Mm OK. Uh... Já vždycky hostů na konci podcastu se ptám, uh, jakou by vlastně předali nějakou golden message, nějakou, jako, nějaký poselství, tak uh, jaký by bylo to tvoje, Ondro? Hmm. To asi můžeme stříhnout ty, ty, jak budu přemýšlet, tak já se musím <laughs> přemýšlím. Já nevím, co je to tak jako zajímavého, no. Hmm. Golden message jako je těžký něco s sobou. jestli nic nemáš, tak to může ukončit jinak. Hm. Mm, mm. Asi jo. Tak to asi jako... Tak já se ptám jinak. Mm. Andro je něco, na co jsem se tě nezeptal a chtěl bys o tom třeba mluvit? Mm. Já si myslím, že jo. obecně já jsem, jo, já vím, co je, co je důležité, nějaké poselství, protože mě spousta lidí, když právě chtějí něco buď začít podnikat nebo investovat, tak má strašně, jakoby, nebo změnit svoje chování, ať už jako jakákoliv, jako přes spousta lidí utrací. utrácí, oni ví, že utrácí za hlouposti a tak dále a chtěli by právě třeba ty přebytky investovat a tak dále a mají pocit, že na ně je nějaký sociální nátlak a tak dále z její strany, kamarádů nebo co si řeknu, jako známí a tak dále. Tak já si myslím, že moji rodiče taky nebyli proto, abych jako skončil v práci a začal natáčet a tak dále. Já si myslím, že lidi by neměli jakoby tolik věnovat uh, energii a tomu, co říkají ostatní lidi, ale měli by jakoby žít ten, žít ten svůj vlastní život, jako chtějí jakoby oni, jo, protože Jo, bohužel prostě taky rodiče nikdy nepodporovali ani jakoby rodina v tom, co dělám, ale prostě jsem si řekl, hele, mě to dává smysl a prostě proto to půjdu, protože ti lidi nebudou žít můj život a o tom co si lidi myslí jako na sítích a nebo úplně nějací známí. Jo, většina lidí stejně přemýšlí jakoby nad sebou a nad svým životem, mají spoustu svoji práce, takže nedává tomu takový, jakoby, takový důraz na to, co si myslí ostatní lidi, ale dělat to, co chci já a v čem si myslím, že mám budoucnost, protože já si obecně myslím, že to byla jedna z mých nejlepších jakoby, rozhodnutí životních a nevím, jestli vůbec to něco vůbec trumpne. Myslím si, možná ano, ale možná taky ne. Takže určitě to, byť spousta lidí s tím nesouhlasila, tak jsem to udělal a zpětně můžu a jsou proto důkazy říct, že to bylo dobré rozhodnutí. A kdybych poslechl ostatní lidi, tak bych udělal špatně. Prostě můžu to historicky říct, že to hmm. tak bylo. Jo, takže zkusit to. Skvělý, skvělý. Uh, já tě moc děkuji, že jsi vůbec jako souhlasilo s rozhovorem, uh, že jsi byl úžasným hostem. Děkuji taky za pozvání ještě Doufám, že jsi to užil. Um, a vy, milí posluchači, diváci, tato je naší pravidelné relace, která vychází každé úterý v 19.30. Moc vám děkuji za pozornost. Dolů do komentářů nám napište nějaké třeba otázky ještě na Ondru. My se k tomu někde třeba ještě dostaneme. A ať vaše bohatství, ať už peněžní, štěstí, rodina a vztahy, jdou jenom nahoru a myslete na sebe podle slov Ondry Kobirského. Díky. Aha, taky díky. A děkuji za to, že jste se dívali. Wow, jsi na konci rozhovoru. Gratuluju, už teď si vítěz. Jestli se ti tato epizoda líbila, tak ji určitě nazdílej na své sociální sítě nebo ji třeba pošli svým přátelům. Já i hosté budeme moc rádi, když se rozhovory dostanou k více lidem. Jo, a abych nezapomněl, tak určitě sleduj podcast Juraj Sutoris Show na všech sociálních sítích. Měj se fajn, Juraj.